Tak ja vám prajem dobrý podvečer. Teším sa na diskusiu s vami, na diskusiu s renomovanými odborníkmi, ktorí sme si pozvali. Budeme sa rozprávať o výchove detí v rodinách, o výchove detí v školách. Mám tu čest predstaviť vám autorov tejto knižočky alebo spoluautorov tejto knižočky, pána doktora Kopšivu a pani magistru Kopšivovú. Okrem toho ma požiadali autori knižočky, že nesmiem opomenúť na ďalších autorov knihy. Je to pani Nováčiková a pani Nezvalová. V tejto diskusii by sme vám chceli priblížiť rôzne komunikačné techniky a rôzne spôsoby, ako sa vlastne detičky vychovávajú inak, ako by sme z tých vzorcov výchovy, na ktoré sme doteraz zvyknutí, vyšli nejakým iným, takým láskavejším, empatickým spôsobom. Mnohí z vás ma možno ešte nepoznáte. Ja tu sedím prvýkrát, volám sa Iveta Martinková a budem vás touto diskusiou sprevádzať. A okrem toho, že vítam vás, tu prítomných divákov, tak chcela by som privítať aj internetových divákov, vzhľadom k tomu, že táto relácia je uvádzaná aj na internete. Keďže táto téma je veľmi široká, pristúpila by som hneď rýchlo k otázke, lebo myslím si, že čas je vzácny a o týchto našich vzácnych hostí sa chceme dozvedieť toho, čo najviac. Spýtala by som sa manželov Kopšivovcov, čo vlastne slovo rešpekt znamená v kontexte s výchovou. To slovo asi v dnešní době má... Mikrofon, poprosím. Delší dobu má asi takový nějaký čarovný zvuk. Slyšíte mě dobře, přátelé? Takhle. Tak teďka je to akorát, aby to zase nebylo moc. Od té doby, co ty kurzy se jmenují respektovat a být respektován, tak to slovo jakoby bylo takovým sítem a lidi, kteří přichází na naše kurzy, tak asi mají nějakou představu, co ten respekt je, jak by ho chtěli vidět v té společnosti kolem sebe a sami by se chtěli cítit respektováni. Vsadím se, že tu není nikdo, kdo by nechtěl být respektován. A pravděpodobně většina z nás by ráda respektovala druhé lidi, to o tom nepochybuju. Teď jde o to, jakými způsoby vlastně ten respekt poznáváme nebo jak ho dáváme těm druhým. A to je už jako zapeklitější, protože dobrý záměr a provedení můžou být dvě různé věci a na to to teda naráží. Tak my jsme v počátcích si definovali respekt jako úctu, nebo tak tomu asi většina z nás rozumí. Ale teďka tak jako přemýšlíme postupně, prostě jsme spolu, děláme spolu kurzy, jezdíme dlouhé cesty, takže moře času diskutujeme. A začali jsme si tu definici měnit taky ve smyslu toho slova samotného. Ono je z latiny a znáte asi někteří latinu, že to spekto znamená dívat se, jo? Pozorovat, spektroskop třeba, no, spektrum je od toho dívání. A to re znamená jakoby zpět, čili vlastně přesně přeloženo by to znamenalo ohlížet se, ohled. No, ohled dává dobrý smysl. Čili brát na druhé ohled, to přece dává dobrý smysl. Takže ta ohleduplnost, tu bychom všichni rádi viděli. Tak já bych tomu ještě doplnil, že nejen brát ohled na druhé, ale i na sebe, že součást celého toho přístupu je respekt k vlastním potřebám, k vlastním emocím. A možná ještě, že pro někoho to respekt má spíš takový význam, někdy slyšíme, mám z něho respekt a znamená to spíš bojím se někoho. Mm-hmm. Jo? Takže my máme respekt v tom smyslu vážit si někoho. Jo? Když se píše v knihách o výchově, že děti potřebují respekt nebo děti potřebují autoritu, tak máme na mysli tu autoritu ve smyslu, že si váží těch lidí kolem sebe a že ti lidé mají na ně vliv. Jako, opakem toho je ta mocenská autorita, jo, nebo někdo, když řekne, mám z něho respekt, tak rozumí, bojím se ho, mám z něho strach. Takže když budeme používat slovo respekt, tak v tom význam úcty.
Určitě víme, že paní doktorka Kopřivová a pan doktor Kopřiva jsou psychologovia. Při této příležitosti by som vám ich chcela ještě bližšie představit. Mají odbornou prax v odbore klinické psychologie, psychoterapie a poradenstva. Publikovali viac vecí, okrem knihy, kterou vlastně máme před sebou a o které se budeme rozprávať, sa pani Kopřivová podílala na publikáciách Výchova k zdraviu na základnej škole a Naša materská škola na ceste ku zdraviu. Spoločne s manželom publikovala pre projekt Škola podporujúca zdravie časopis Ratolesť. Venuje sa problematike výchovy komunikácie a emocií a od roku 1999 pôsobí ako lektorka výcvikových kurzov pre učiteľov a verejnosť. Jej manžel, pán Kopřiva, je takisto psychológ s praxou odbornej klinickej psychológie, psychoterapie a poradenstva. V školstve sa angažuje od roku 1990, spolupracoval autorsky a lektorsky na projektoch Zdravá škola a Zdravá materská škola, pre ktoré 9 rokov tiež pripravoval časopis Ratolesť. Okrem knihy, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, je autorom a spoluautorom publikácie Výchova k zdraviu na základnej škole, Naša materská škola na ceste k zdraviu a spoluautorom knihy Program podpory zdravia v škole. A od roku 1995 pôsobí ako lektor výcvikových kurzov pre učiteľov. Takže máme tu naozaj renomovaných autorov knižočiek a ľudí, ktorí ozaj o toho o výchove vedia toho veľa. V ich knihe špecifikovali 3 hlavné štýly výchovy. Je to výchova demokratická, výchova autoritatívna a výchova anarchistická. Prosím vás, mohli by ste nám ich ozrejmiť a čo je pre tieto typy výchovy charakteristické? Tak ja začnu povedať a Táňa udelá náčrtek k tomu. Kdybychom to měli rychle nějak zkusit vyjádřit, tak zkusme si vzít na pomoc vlastně nějaká pravidla. Ve výchově autoritativní vytváří pravidla ten, kdo má moc, a ta pravidla platí většinou pro ty, kteří moc nemají. Často lidé, kteří v autoritativním systému vytváří pravidla, tak ta svoje vlastní pravidla nedodržují. Když je opak toho je anarchie nebo volná výchova, tam vlastně pravidla se nedávají a tak nějak se doufá, že se prostě věci vyvinou tím správným směrem, což někdy nastane a někdy ne. No a demokratická výchova se vyznačuje tím, nebo demokratický model společnosti, že pravidla by měli vytvářet všichni, nebo by se měli na nich nějak podílet, jsou různé druhy demokracie, a že by měla platit pro všechny. V takových společenstvích, jako je rodina nebo škola, se mohou všichni podílet na vytváření pravidel. Je to taková přímá demokracie. Na úrovni státu používáme metodu zastupitelské demokracie, že zvolíme nějaké lidi, kterým věříme, a ti pak nás zastupují a vytvářejí pravidla, zákony v rámci celého státu. No. Tohle je taková pomyslná osa, když si představíme teda ten autoritativní způsob vedení společnosti nebo výchovy na jedné straně a liberální na druhé, tak kde bychom teda mohli umístit ten demokratický způsob? Do středu. Kam byste ho umístili? Můžete si teďka tipnout, kam v tom obrázku, kde by mohl být demokratický styl? Kam byste ho píchli? V středě? Tam, kde ostává město. Takže někdo říká uprostřed, někdo říká mimo. Tak zkusme argumentovat tyhle dvě možnosti. Tak pokud uprostřed, tak když vidíme z toho, co Pavel říkal, tak by tam bylo taková směs toho, co je v tom autoritativním a toho, co je v tom hlavním. Ano. A když říkáte mimo, tak proč? Jestli to můžete zkusit. Možná se to tak intuitivně řekla, nebo jak jste nám to mohla zkusit? Já myslím, pro kolonii. Jsou tam vlastně to, co Pavel řekl, že v tom demokratickém,
V tom demokratickém způsobu se používají způsoby, které nejsou ani v tomhle, ani v tomhle. Takže ono to opravdu není na té ose. No, takže je to prostě někde mimo. Demokracie je pracná, ale lidi by se měli domlouvat na tom, jak budou spolu nažívat a případně to revidovat. Jo? Tam vlastně by se měli podílet na tom, jak to bude mezi nima fungovat. A to není ani tady, takže vlastně na té ose to není obsaženo. Já bych rád k tomu dodal, že když jsme si namalovali ten obrázek, tak jsme si uvědomili, že tu osu někdy máme ve své hlavě, že opravdu hledáme demokracii někde mezi tím a nenajdeme ji tam. A často se zaměňuje právě anarchie nebo ten liberální systém nebo volná výchova s demokracií, protože když se jenom popustí otěže, když si řekneme, že teďka teda dáme dětem volnost, nebo ve firmě, ve škole, kdyby jenom dali lidem volnost, tak to může sklouznout k té anarchii. Jako jo, samovolně to nepůjde k demokracii. Demokracie je velmi pracná záležitost. A pak se to někdy teda zvrtne a pak se to zase vrátí zpátky s komentářem, že lidé nejsou na demokracii zralí, nebo že děti na ně nejsou zralé. Jo, takže to jde od toho levého, od autority, k anarchii a zase zpátky a myslíme si, že jsme zkusili demokracii a nefungovalo to. Jo. My od nás určitě uslyšíte, že jsme proto, že musí být nějaký řád, že musí být pravidla, musí být nějaké hranice, ale jde o to, jak je vytváříme. To jsem říkal před chvilkou, že v demokratickém modelu výchovy školy nebo firmy bychom měli vytvářet pravidla s lidmi, ne pro lidi, ale s nimi. Ve škole bychom měli vytvářet pravidla s dětmi, ne pro děti. Aha, vidíme to v praxi, že dospělí se mají tendenci uchovat dětička mocensky, hej. Nielen rodiči, ale aj v školách, hej. Já jsem dospělák a já si můžem dovolit viac, hej. Cítiť tam tú podriadenosť, ty ma musíš poslúchať, hej. Prečo si myslíte, že dospeláci majú takúto tendenciu mocensky sa chovať k deťom? Či je to taká konvencia, či je to tak zaužívané, alebo je to taký vzorec, ktorý nás sprevádza už rokmi životom a že jednoducho to takto akceptujeme? Dobre, sa budeme domluvovať. Je to, asi ten motiv je dobrý, že když se na to ptáme, že vidíme, že se chováme ve stejné situaci jinak k dospělému, jinak k dítěti. Banální příklad. Pozvete si na návštěvu kamaráda nebo kamarádku a on vyleje čaj nebo vyleje sklenici vína. Co tak řekne dospělý člověk jinému dospělému? No, což ani není úplně pravda, že jo? No, prostě ono se vlastně stalo, že jo? Tak, ale kdyby teďka, aby se neřeklo. Kdyby kolem v té chvíli procválal váš potomek a přebrhl sklenici čaje, tak co tak může slyšet? Celá škála reakcí, jo. Že jo? Můžete si domyslet. Možná nadávky, možná výhrušky, aven a tak dále. No, a když se o tom bavíme s lidmi, tak samozřejmě se dovíme, že oni nechtějí ponižovat to dítě, že nechtějí mu ubližovat, že ho chtějí vychovávat. Jo, že vlastně argumentuje se toho potřebou výchovy, no ale času máme málo, tak já to zkusím říct velmi stručně. Asi bych řekl takhle, že když budeme dětem předávat ty naše hodnoty, ty ušlechtilé hodnoty těmi mocenskými, nepříjemnými způsoby, tak my jim ty hodnoty spíš diskreditujeme. A oni si neosvojí ty naše hodnoty, ale spíš ty způsoby. Takže když budu vyčítat, tak se to dítě naučí vyčítat. Když mu budu přikazovat, naučím ho přikazovat. A ty moje hodnoty mu můžu spíš diskreditovat. A to je to, co nám nějak uniká. Jo? Takže ty úmysly jsou ty nejlepší, ale znáte možná úsloví, že cesta do pekel bývá dlážděna dobrými úmysly. Tak my se v kurzech hodně zaměřujeme na ty nástroje. Jo? Aby to, co chcem, abychom to pak opravdu dělali. Protože často je nějaký úmysl, něco chcem, ale ten výsledek je pak nějaký jiný. Nechtěně. Jak se vlastně to dítě dozvídá, co je ten respekt? Z toho, že mu vynadáme, že mu řekneme, že nemehlo čuně a jde pryč, a jo, nechodí blíž ke stolu než na metr, z toho se nenaučí ani jak se chovat u stolu, ani co je to respekt. No, tak čemu třeba povedat?
No, tak tomu jdou další otázky k tomu povedu. Paní redaktorka Iveta to má ve svém seznamu otázek. Teraz si myslím, můžu že je... Můžu ještě jenom jakoby příklad, že děti pak říkají, nenávidím pořádek, nesnáším matematiku, nenávidím školu. Jo, že vlastně těmi způsoby, které jsme použili při jejich výchově a vzdělávání, nějak ovlivníme ten postoj. Jo. A ten postoj nakonec rozhodne o tom, jestli určité věci budou dělat nebo nebudou. A teraz by som byla rada, keby jsme si pozreli jednu ukázku z filmu. A myslím si, že to bude ukážka přesně, jako se to nemá robiť. Aha, poprosím potom o názor. Nejsou ty kledničky trochu mazlavé? No ty přece musí být trošičku mazlavé. Na povrchu. Noky? Slyšela jsem dobře? Řekla jsi noky? Maminčiny noky přece. Pravý noky na povrchu klouzavý a uvnitř kyprý a vláčný. Ale mluvila jsi o maminčiných vynikajících bramborových knedlících. Mluvím o senzačních maminčiných nocích. O těchto nefalšovaných, typických vídeňských bramborových knedlících? Ty si je opovažuješ nazývat... Noky. Knedlíky. Vysvětlím vám rozdíl mezi knedlíky a noky. Je to prosté. Knedlík se vaří ve vroucí vodě ve formě podlouhlých válečků a teprve po výjimutí z lázně se krájí na tenké plátky. A po obrubě těchto plátků může být takový knedlík trochu oslizlý. Naproti tomu typický nok se ve formě kuliček nebo šišek vaří každý kousek oddělený zvlášť a tudíž je slizký po celém svém povrchu. No, mně se to jeví docela logicky. Vilmo, jak jsi vařila tento knedlík? V brousku v páře. A tak a teď mluv. Noky lze připravovat též v páře, viď, mami? Ano. Když nevíš, jak se v takovýto den a před hosty chovat k vlastnímu otci, tak mi táhni z očí. Mohu dožvíkat poslední nok? Poslední knedlík nech knedlíkem a táhni! Možná jsem vařila knedlík a vyšel mi nok, jo, já nevím. No, to je typický alibismus, odporný alibismus. Ty, která si učila vařit v Alkrónu, nevíš, co mi cpeš pod čumák. Vy to možná nevíte, ale já bych nikdy nepozřel něco tak odporného, jako je nok. Jak se to vůbec vyjadřuješ o maminčině kuchyni? Ty nevíš, že to je typický, suchý, vídeňský, bramborový knedlik? Nok. Knedlik! Jindro, přečte. No. Klid, mami. Mě učil pan farář, cti otce svého i matku svou a toto je výsledek materialistické výchovy. Uduš se tím nokem! Zatím je to můj byt a tady ti nepatří ani ten knedlík. A je to tvoje vina, výsledek tvé výchovy. To měla být moje výchova, ale to bych se nesměl ani na vteřinu hnout z domu. To bych tady musel stát s bičem nad váma od rána do večera. No myslím, že touto ukážkou jsme dozaklincovali ten mocenský způsob výchovy. Dajte nám k tomu prosím nějaké vyjádření. Ono to vypadá směšně. Já teda doufám, že to z vás nikdo nezažíval, ale nebo možná se nám už zdá, že to neexistuje, ale asi existuje a minimálně existovalo a proměňuje se to jenom pomalu. Já vám řeknu, že mě se jako u toho moc smát nechce, teda popravdě, jo. Ono je to výborně zahrané, ale já jsem to trochu zažívala. Můj tatínek se takhle rozčiloval a myslím, že jeho zdraví to teda, no, zkrátilo mu to určitě život. A to, že jako pro něho diskuze byla někdy kámen úrazu a diskutovat s vlastníma dětma prostě moc neuměl, to byl taky fakt. A to tam teda bylo taky ukázáno. Přitom to teda pravděpodobně myslel tenhle pán a náš tatínek určitě taky dobře, jo.
Takže... Co v tom filmu, asi předpokládám, že všichni ho znáte, ty Pelíšky, tam se potom on, ta paní umře a on se seznámí s jinou ženou a změní se tenhle člověk. Mám obavu, že z psychologického hlediska to není moc věrohodné, že to je nesmírně dlouhá cesta. Tak to je asi to můj osobní velmi emotivní projev. K tomu napadlo ještě v souvislosti s tím, co jsme říkali předtím, že tam citoval si otce svého a matku svou, že to je k té autoritě nebo k respektu, že když říkáme, že děti potřebují autoritu, tak je to hlavně úkol pro ty dospěláky, aby se chovali tak, aby byli tou autoritou, které si ty děti můžou vážit. Děkujem. A my jsme tu aj preto, aby vlastně tato diskusia mala pre rodičov ten praktický prínos, aby jsme vedeli hľadať tú cestu. Ja sama, keď som tú knižočku čítala, tak som tam našla také efektívne komunikačné zručnosti a začala som ich praktizovať na svojom vnúčikovi a celkom mi to išlo. A v knihe uvádzate teda efektívne výchovné zručnosti, komunikačné zručnosti, je ich viac, hej? Ja by som vás chcela poprosiť, keby ste sa mi postupne tak vyjadrili k týmto zručnostiam. Hej, jedna z nich je popis, konštatovanie. Neviem, kto z vás? Nech sa páči. Môžu začať. Ja bych predeslal, že ten respektovať a byť respektovaný je prístup. Je prístup ke komunikácii, ke vztahu, řekl bych i k životu. Není jen o výchově dětí, ale i o komunikaci mezi dospělými. A jsou tam taky nějaké postoje, s jakými ty dovednosti používáme. Jo, že můžeme všechny ty dovednosti, o kterých bude řeč, používat vlastně manipulativně. Jo? Nebo je můžeme používat jako nějaké techniky v podstatě proto, abychom donutili toho druhého udělat, co my chceme. Ale takhle to není myšleno. Tak proto to znamená, že vyhýbat se rozkazom. Vyhýbat se pokynům a podávat to trošku jinak. Já se můžu vyhýbat pokynům, ale stejně mám ten postoj, že můžu použít empatii, můžu použít všechny ty dobré dovednosti, ale v pozadí je můj úmysl, že vy teďka uděláte to, co já chci. Proto mluvím o postoji, že není to jenom soubor technik, ale vlastně ten postoj, který je za používáním těch popisů, informací a těch dovedností, to je postoj takové otevřenosti. Řekl bych, že první, co chci, tak chci navázat kontakt. Jako je nějaký problém, jo, třeba dítě má nepořádek v pokoji, nebo přijde v zablácených botách, ale to první, co potřebuju, tak abych navázal kontakt. Jo? A já v té chvíli jako nechci, jako vím, že pak budu řešit problém, ale v té první chvíli mě nejde o to, aby to dítě udělalo pořádek podle mého mustru. Já s ním chci prostě navázat nějaké spojení. Až máme spojení, tak pak třeba příklad popisu, tak řeknu, víš, jako je tady tolik věcí, že nemůžu projít na balkon a potřebuju tam jít pověsit prádlo. Takže to je popis a informace. Když mám spojení, tak už je šance, že to k němu dojde. Jo. Můžu to doplnit. Co tady nezaznělo, my máme spolu 5 dětí, na těch jsme to samozřejmě trénovali. Na kom jiným. Tak já jsem dlouho s nima byla doma a tak jak je vychovávat, to nás na psychologii neučili, tak jsem uměla akorát to, co jsem sama zažívala. No tak jsem se snažila, jak to šlo, ale ono to jako bylo takové náročné. Jo? Tak jsem používala jsem určitě příkazy a používala jsem kritiku a zlobila jsem se s nima. A neměla jsem z toho dobrý pocit. Oni taky nebyli z toho v pohodě. Pavel z toho taky nebyl v pohodě. A postupně jsme o tom víc mluvili a hledali jsme, jak jinak to dělat, aby jsme byli všichni spokojenější. A my jsme, jako já jsem chtěla s těma dětma být kamarád. Nechtěla jsem je ovládat. Jo, chtěla jsem, abychom si dobře rozuměli, abychom měli prostě pohodovou rodinu. Ale neměla jsem ty správné nástroje. A ty dovednosti jsou vlastně nástroje. Takže my potom jsme se inspirovali v literatuře a naučili jsme se, protože začali jsme se to učit, to trvá a pořád se to učíme teda, to řeknu pravdu, že se to člověk učí stále. Jo? A ty nástroje nám hodně pomohly, ale ten postoj zatím je prostě klíčový, protože jinak by to fakticky... Dívej, ten nástroj se dá použít přece s různým úmyslem. Tak asi tak. Hovoríte, že pokyny jsou na teraz a informace jsou pre celý život. Hej? Takže ta informace je vlastně tiež takým výchovným elementem, hej? Že ruky před jedlom si treba umýt. Hej?
Je to podle vás lepší postoj, jako umí si ruky? Určitě. Když mluvíme o informaci, tak to není jenom slovní informace, je to i nějaký prožitek, nějaká zkušenost. To, že informace je i co vidím, co prožívám. Takže malému dítěti můžu použít tady ten jednoduchý druh informace na místo umej si ruce, tak třeba před jídlem si myjeme ruce, ale ta jeho zkušenost je, že když my, tak já taky. A vidí mě, jo, protože vlastně ten nejzákladnější model učení, který platí pořád, ale zejména u malých dětí, tak je nápodoba. A my často vlastně děláme něco jiného, než říkáme, aby dělali ti druzí. Jo. Jak se někdy pak i děti ptají, jako mám dělat, co říkáš, nebo co děláš? Jakože vodu kážeš a víno piješ, hej? Tak. Asi tak, hej? Mohli bychom se bavit o tom, proč ne pokyny. Nevím, kolik na to máme času, že prostě pokyny jsou rizikem i pro vývoj jednotlivce, ale i pro vývoj společnosti, protože jako člověk se pak stává snáze ovladatelný, manipulovatelný, když dostává ty tisíce pokynů, anebo naopak může jít do vzdoru. Ale ptala jste se na popis, tak ten popis je taky jenom začátek, jo, že těch dovedností je víc, ale on vyšle takový strašně důležitý signál, jo, třeba dítě si neuklidilo kolo, takže namísto uklid si kolo, pokyn, tak řeknu, Ilonko, zůstalo před domem tvoje kolo. Jo, že vyšle pokud takový... Může přijít na váže informace, pokud nebude to dítě hned reagovat, že začíná pršet a mohlo být zrezavět. Jo, to je informace fakt pro život. Já nespěchám do řešení. Já chci upozornit to dítě a vyšlo takový signál, jako kdybych říkal, ty jsi prima, ty jsi fajn člověk, ale je problém s tím kolem. Ale když řeknu, uklid si to kolo, nebo bývají tam někdy výčitky, zase si zneuklidila to kolo, kolikrát ti to mám říkat, tak tím vyšleme takové, tomu říkáme skryté poselství, ty jsi v nepořádku, s tebou je něco špatně. Jo? A ty děti nám to neumí říct, ale prostě nějak tak to cítí a podle toho, jak se cítí, tak se pak taky chovají a tak si nechtěně si velmi komplikujeme život. Takže vlastně na pozadí toho, co ne, teprve bychom se měli bavit o tom, co ano. Jo, že taková ta klasika, prostě pokyny, výčitky, předhazování vzoru, výhrušky, to se běžně dělá a nepřemýšlíme o tom, v čem jsou ta rizika. Jo? Až si ujasníme, proč tohle to ne, tak pak máme touhu hledat něco jiného. No, knižce je obojí. I co ne a proč ne, i jak jinak. A včetně těch dovedností je tam docela podrobně. Nevím, jak moc vás tu knihu zná, abychom tady nenosili dříví do lesa třeba. Oni ji poznají, keď si ji koupí. Máme ji sebou, teda bude i možnost si ji koupit. Vyjadrení vlastních očekávání a potřeb je další taká komunikačná zručnost. Mm-hmm. Hej. Mohli byste nám trošičku ozřejmit, že aký to má vplyv teda při té výchově toho dieťaťa, ako by sme to mali robiť? Tohle je dovednost, která... Dívejte, v emocích jsme každou chvíli. A jak ty emoce druzí na nás poznají, to asi tušíte. Jo? Kolikrát se zlobíme, nadáváme druhým, že kvůli tobě, jo? Kvůli tobě teďka tady rozflákal z mě oblíbenou sklenici, já tě roztrhnu, obvinuju, vyhrožuju tomu dítěti. Ty emoce ono vnímá, ale já si ani úplně nejsem jich vědoma na to, že bych mu dokázala říct, já se teďka zlobím. Jo, tohle teda mě mrzí, nebo něco takového, mluví v té první osobě. Když útočíme na toho druhého, tak se dostane taky do emocí a pak si neumíme jako vysvětlit různé věci, na to, že informace si předat, když jsme rozčílení nebo když nás někdo napadá, dostáváme se do těch emocí, tak ty informace nevnímáme, takže potom se jako stěží domlouváme. No, ale když budu komunikovat takže nebudu útočit, když promluvím o tom, co si já přeju, nebo co se mnou děje, tak ten druhý to bude chápat a nebude se cítit napaden. Takže to už je důležitý krok, abychom se líp domluvili a líp se spolu cítili. Pro mě toto je pořád velký úkol, abych se tohle učila zachytit včas a včas to tomu druhému říct. Možnost pro spoluúčast na řešení problémů a možnost volby. Hej. To je ďalšia, táto komunikačná dovednosť po česky.
schopnost a pomoc teda pri výchove detí. Zručnosť. Řekl bych asi ještě předtím, že těch základních dovedností, se kterými se dá vykomunikovat úplně všechno, je pět. Popis, informace, to sdělení o sobě, o kterém mluvila Táňa, vyjádřit empatii a teď to, na co se ptáte, to je taková důležitá dovednost nebo strategie, abychom nerozhodovali o věcech jenom my, abychom neřešili problémy za druhé, tak je přibírat do hry. Jako ptát se jich na jejich názor. Prakticky nebo technicky se to dělá takovými větami, že se ptám, tak co ty na to, co navrhuješ, co by ti pomohlo. Jo. Možnost volby je zúžení těch možností, že se zeptám dítěte nebo kolegy, tak co navrhuješ, on třeba nic nenavrhne, tak možnost volby je, tak můžeš tu práci udělat dneska nebo nejpozději do zítřka do rána. Že vyjmenuju několik alternativ, jak, s kým, v jakém pořadí se dá něco udělat. Ale ta strategie, ta myšlenka zatím je, abychom prostě nebyli řešiteli problému druhých. To někdy nám říkají lidé, hlavně učitelé, i po skončení třeba dlouhodobých kurzů, jejich největší aha bylo, že říkali, já jsem ta řešitelka. Když já vám řeknu okamžitě si... Třeba když to dítě tady vyleje ten čaj, okamžitě to utři. Tak já jsem rozhodla, co má udělat, kdy to má udělat. No tak jemu už zbývá tak akorát vzdorovat. Nebo poslechnout, jo? To jsou takové dvě základní možnosti. Ale když si to, jako, že ono to vidí, tam to ani popisovat nemusím, ale můžu říct, musíme to utřít dřív, než to steče na koberec. Tak jak to uděláme? To dítě už samo utíká pro hadr, nebo záleží, jak je velké. Kdyby bylo úplně malé, tak můžu říct, tak hadr je na dřezu. No, nebo když je to rozbité, tak smetáček je tamhle pod dřezem a už pro něho balí samo. No, nemusíte mu říkat, běž a dones. A ono to vůbec není jednoduché. Tímhle sice rozvíjíme kompetentnost, to bychom si všichni přáli, a odpovědnost, ale teďka to malé dítě to udělá tak, že něco vyleje a Táňa se zeptá, tak co uděláme. Ono jde a utře to, ale ono to spíš rozmaže, takže stejně musíte přijít a udělat to po něm. A kolikrát dospělí pak říkají, já si to sám udělám rychleji. A tomu dítěti řeknete, běž od toho. Já jsem tohle slyšel moc krát jako dítě, takže já jsem se prostě nenaučil dělat ty věci. Jo. Takže to velké umění je přijmout nedokonalé provedení nějaké nápravy od toho dítěte a prostě brát to tak, že jakoby zakládáme něco do budoucna, že prostě učíme ho přebírat zodpovědnost, učíme ho jako napravovat, co způsobilo, i když v tuhle chvíli to udělá nedokonale. Nebo to můžeme udělat společně a on se učí, jak na to. Jo, to je zároveň otázka, jste se ptali, co teda v téhle situaci říct nebo udělat. Tak se pohneme ďalej. Vy píšete vo svojej knižočke, že zlatým pravidlom komunikácie je nedávať nevyžiadané rady. My sme samozrejme naučení deťom radiť. Mohli by ste nám to nejako vysvetliť, ozrejmiť? Myslíte si, že nie je potrebné deťom radiť? To je vlastně trošku podobné s těmi pokyny a příkazy. Jo? Dítě má trable, trápí se s něčím a my mu řekneme, musíš tohle a nesmíš tamto. Je to docela nesnadné. Co tak ty děti říkají, když jim řekneme, musíš tohle nebo nesmíš. Nám říkali, tobě se to řekne. Jo? A pro ně to bylo třeba hodně těžké to takhle udělat. Jo? A když už byli větší, tak potom říkali takové to dobrá. Znáte Mrazíka, ten film? Jak dostal dobré rady, když odcházel do světa a pak udělal všechno jinak a poučil se teprve z té vlastní zkušenosti. Jo? Takže ta účinnost těch rad je docela sporná. A je to i o té odpovědnosti, kterou prostě nepřijmu. Když vy mi radíte, tak je to vaše odpovědnost, ne moje. Můžete si jenom tak v myšlenkách, protože máme málo času, kdybyste si tak představili, co je na konci výchovy dítěte, které dostává ty stovky pokynů nebo rád, ono to je velmi podobné, pokyn rada, denně. Jo? Příklady. Umyj se, vem si čepici, udělej si úkoly, vynes ten koš, nakrm rybičky, běž odemknout, pohlídej brášku, dones mi ze sklepa cibuli. A tak dále. Jo, nebo se teda dítě má nějaký problém,
Třeba, že dostalo špatnou známku a my mu začneme radit. Tak běž za paní učitelkou, přihlas se a oprav si to. Tak jenom tak v myšlenkách, jako jaký člověk jako je důsledkem téhle výchovy. Po 10, po 15 letech. Jo? A možná dojdete k tomu, že to je opak toho, co vlastně chceme. My chceme, aby lidé byli iniciativní, zodpovědní, tvořiví. Samostatní. Tak, samostatní, jo, ale vlastně tohle to vede přesně k opaku. Jo, tak to je ten důvod, proč to máme dělat jinak. Tak, teďka jsem asi trošku odběhlo té otázky, můžeme si to připomenout? Nevadí, myslím si, že už bylo povedané, co jsme chceli vědět. Hej. A budeme se dále bavit o trestě. A mohla bych poprosit Ukašku? Pantale, jestli tentokrát Tomáš příkladně nepotrestáš, tak bych si musela myslet, že se na tom chlapci dopouštíš vážné výchovné chyby. Tak, tady máš žemel. A šup! A Polenko, já ho potrestám. No. Ty mazej spát. A Polenko, já ho potrestám. Tak, pojď. Já to chci vidět. Kam jdete? Já ho potrestám. Já ho potrestám. Já! Jupi! Trestku ne! Prosím tě ne! Trestku, prosím tě ne! Trestku! Já! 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 Václave! Už dost! Václave! Slyšíš, už dost? To bolí! Když už něco dělám, Apolenko, tak to dělám pořádně. Hovoríte o treste ako o absolútne neefektívnom spôsobe výchovy. Ako to vidíte? To sme videli. Tak, vlastne bylo o tom reči predtým. A tie postavičky, ktoré rezonujú celou vašou knihou, tam je vlastne ukázané ten mocenský spôsob výchovy, ten demokratický a vlastne aj ten dopad toho trestu. Môžeme? Postavičky? Ja možná je tady pro srovnání namaluju oba tým. Můžeme tam, ak paní Kopřivová, nech se páči, můžete zajít tam v projektoru. Můžeme namalovat i ten druhý model, ten o kterém se... No. Trest je... Můžu k těm trestům? Nech se páči samotné. Trest je vlastně vyvrcholení té mocenské výchovy. Že od trestu předchází příkazy, výčitky, často výhrušky. Výhrušky jsou předstupeň trestu. No, výhrušky, když použijeme, tak už máme jen dvě možnosti. Buď je můžeme splnit, nebo je nesplníme. Když je nesplníme, nebo to nějak nafingujeme, jak to bylo v tom filmu, tak co se děje s naší autoritou, s tou autoritou ve smyslu vlivu, vážit si, jak jsme o tom mluvili. Jo? Řeknu dítěti, jestli si nepohneš, tak tě tu necháváme. No ale nenecháme ho tady a to malé dítě to ví. Takže naše autorita jde dolů. Když tu výhrušku splníme, tak nastolíme tu autoritu moci. Ne, že si nás budou vážit, ale že se nás budou bát. Jo? Takže tresty jsou přesně o tomhle, že pokud se pak děje to, co se má dělat, tak ne proto, že by někdo pochopil, že to je správné a důležité, ať už to je dítě nebo dospělý, ale protože má strach ze sankcí. No. To je, a pak ten strach se v nás usazuje, o tom bychom si mohli dlouho povídat, jak přes strach jsme pak ovladatelní, manipulovatelní, jak spoustu problémů, které máme vlastně v jejich pozadí je strach. No a druhá věc, to, co tam Táňa maluje, to, co vidíte tady, že tresty utvrzují v tom mocenském modelu, že vlastně učí lidi a děti, že svět se dělí na malé a velké panáčky a kdo má moc, tak ten si může dovolovat na ty pod sebou. A když jsem malý panáček, tak tomu velkému se snažím zavděčit, zalíbit, abych získal nějaké výhody. Když mám někoho ještě menšího, tak na toho si dovoluju, na toho si vylívám ty svoje frustrace. Tak. A je to ta, jak to už někdo tady říkal dneska, ta facka, která putuje světem. Že já dám dítěti jednu facku, ono dá bráškovi dvě facky. A pod fackou si můžete domyslet cokoliv.
tohle ty modely totiž se nemusí týkat jenom děti a dospělí. Prostě ten malý neznamená, že to je dítě, to může být dospělý mezi sebou. Dokonce to dítě může být ten velký a dospělý ten malý, jo, malý ty rám. A tak dále. Nebo to můžou být děti mezi sebou, jak, nebo to můžou být celý skupiny lidí, celé národy. Teď vidíme, jak ten svět kolem vypadá. No, jestli bude tenhle systém pokračovat, tak je otázka, kam, ten, kam se dostane v tom světě. A ten malý panáček, on vlastně, když to jde, tak touží po výměně rolí. Můžeme to vidět dobře v arabském světě, že když padl Mubarak a Saddam Hussein, tak ti malí panáčci, kteří předtím byli jako nějak drženi na uzdě, když se dostali k moci, tak se chovají často hůř než ti jejich předchozí utlačovatele. Takže to násilí tímhletím se stupňuje. Hovoríte, že namísto trestu treba nechat přirozeně dopadnout následky. Rozobrať ich s deťmi a prirodzene dopadnúť a tí deti, že musia za to prevziať zodpovednosť. V podstate celé toto je o vedení detí k zodpovednosti, nie k poslušnosti. Je to čitelné? Vidíte na to? No, to je za dvoje tři, ale nevíš, že to na jednom papíru. Doplnil bych tam slovo přiměřeně, nechat dopadnout ty důsledky. Takže když třeba se teďka ochladilo a dítě by si mělo vzít čepici, tak mu můžu dát informaci, je tam už chladno, beru si čepici a dítě ti to může stačit, tak si ji vezme taky a třeba řekne, mě zima není a může to být pravda. Tak může být volba, jestli si ji veme na hlavu nebo do batušku. Jo, aby jí mělo, až ji bude potřebovat. Kdyby ani to nepomohlo, tak tu čepici vezmu já a teďka nechám dopadnout ty přirozené důsledky, že to slovo zima může být pro něho málo, takže až zažije, že je mu zima, tak pak vytáhnu tu čepici. Jo, tak můžete si zase doplnit plno dalších příkladů. Tak jde o to, prostě nechat je přiměřeně dopadat. Ztratí mobil, tak nějakou dobu nemá mobil. Pak můžeme vykomunikovat, jak se bude podílet na nápravě. Takže, že si přispěje z kapesného, nebo že koupíme starší mobil, nebo že se nějak omezí limit volání, aby se to zaplatilo. Jo? Z toho vidíte, že to není, že by si děti dělali, co chtěli, že tam naopak je ten nárok, že když něco udělá, tak by to měl napravit. Ale ten nárok je provázený prostě vysokou mírou podpory a respektu. Ta odpovědnost by se dala třeba definovat mimo jiné, že jsme si vědomi důsledku svých rozhodnutí. Jo? Že jsme ochotni nést ty důsledky, nebo taky tím nesením těch důsledků se učíme chovat odpovědně a rozhodovat se tak, abychom to mohli unést, ty důsledky. A to se ale člověk učí. Je asi zřejmé, která ta cesta trvá delší dobu. Ta cesta k poslušnosti může být relativně krátká. Párkrát na to dítě zařvu, dám mu pár pohlavků a bude poslouchat. Aspoň ty podajnější. Nebo aspoň tak do té puberty. Ale myslím, dneska už rodiče na našich kurzech mluví o takzvané první pubertě, tak to je pro mě teda taková překvapující definice, jo? Že někdy zápasí už s tříletýma dětma. No, ale myslím si, že si to připravujeme přesně tím tlakem. No, že ten vzdor může, ty děti dneska vidí možnosti, že to může být jinak. No, že ne všude je to jenom jedním způsobem, takže s tím už těžko obstojíme. Vzdor je často proti těm mocenským způsobům. Ne proti obsahu toho požadavku, který na něj máme. Ještě k trestu. Jedna důležitá věc, že nechat se potrestat bývá mnohem pohodlnější, než napravovat. Jo, že někdy rodiče říkají, že jim babičky a další lidé říkají, že jsou moc měkcí na ty děti, ale takhle to opravdu není. Je potřeba si to vyjasnit, že tohle naopak je o určitých nárocích, jo, ale aby byly provázeny pod podporou, jak jsem o tom mluvil. Ale dejme tomu ve škole, nesplním nějaký úkol, dáte mi pětku. Tak a už nemusím napravovat. Dokonce můžu mít pocit, že vlastně tou pětkou nebo tím trestem, fackou nebo čímkoliv, že to je napraveno, takže mě ani nenapadne, abych to napravila. Neučím se tomu důležitému schématu pro život, že když jsem něco způsobil, měl bych to napravit. Nebo když jsem něco zanedbal, že bych to měl dát do pořádku. Uděláme takový obchod. Já něco provedu, vy mi dáte pár facek a já už s tím nemusím nic dělat. Jo? A často pak napravuje ten dospělý. Jo? Klasika, dítě vyleje čaj.
Maminka mu vynadá, dá mu pár pohlavků, jo, potrestá, kontrolní otázka, kdo utře rozlitý čaj. No a dítě může mít pocit, že takhle to je a učí se vlastně takhle to vnímat, že se můžeme ze všeho vykoupit. Jo? Potom to dítě za 20 let už je dospělý a jede autem přes obec 80, když ho chytnou, tak pokud na to má, zaplatí pokutu a dál si dělá, co chce. Když to pokračuje ještě dál, tak se může stát třeba manažerem nějaké chemičky, vypustí do ovzduší nějaké svinstvo nebo do řeky. No a firmy mají fondy na pokuty a na úplatky, takže když se na to přijde, tak pokuta je 100 000, pořídit nějakou čističku je 1 000 000, levnější je zaplatit pokutu. No, takže z těch maličkostí potom vlastně vzniká určitý způsob myšlení, který ale ohrožuje nás všechny. Ne, myšlení, tak to je provázané s morálkou, to tam asi všichni vnímáte. A my s obľubou zvykneme používať také vetičky, že si poslušný chlapček, si poslušné dievčatko. A prečo je z vášho pohľadu poslušnosť hrozbou? Prečo je rizikom? No, něco o tomhle už zaznělo. Víte, to ohrožuje i toho jedince samotného. Tak vemte, když je někdo poslušný, jak je poměrně snadné ho ovlivnit, zmanipulovat k něčemu. Může, jo, zaměstnavatel ho může využívat, nakládat mu práci a ty lidi nedokážou říct ne, já tohle dělat nebudu, protože to prostě nemají v repertoáru. Kdybychom to přehnali do extrému, ale jsou takový lidi. Partner je může využívat, ale to ještě předtím se může dostat do různých part a ty budou mít na něho vliv. Jo, a to bývá kámen úrazu. Ty děti, které doma byly tak poslušné, tak v té pubertě prostě tak to je v tom vývoji, že má větší vliv, vrstevníci mají větší vliv než ti dospělí, takže to nastane dřív nebo později. Jo, a když se nedostane do dobré party, tak ty vrstevníci ho můžou přesvědčit ke všemu možnému. Když se podíváte na reklamu, co všechno, a ta se hodně cílí na dneska už i na děti, ale i na ty dospívající. Jo, co jim potom všechno dokáže natlačit, když pro ně teda ten sociální tlak, oni mu podléhají, protože nemají v repertoáru, já se nebojím lišit. Můžeme se podívat, jak to začíná. Jo? Třeba malé dítě nechce jíst nějaké jídlo, takže slyší, dojez to. Přemlouváme ho, dal jsem tam hodně zeleninky a dobrých věcí, spapej to. No a takhle ho můžu donutit, takže to spapá, ale nenaučí se říkat ne a hlavně jako ho odpojuji od něho. Ono třeba nemá hlad nebo prostě mu to nechutná z nějakého důvodu. Jo? Ale všechny ty pokyny, o kterých jsme se bavili a ty další způsoby, mě docela spolehlivě odpojí děti už někdy v útlém věku od nich samotných. Že oni už pak nevědí, kdy mají hlad, kdy chtějí na záchod, kdy je jim zima. Ale i potom složitější věci. Prostě čekají na pokyn, čekají na radu. No, a tohle to je ten mechanismus nechtěný, kterým se pak můžou stát obětí manipulátorů. Jo? Protože manipulátoři velmi dobře vědí potom, kam zacílit. Takže jo? Tak tohle to, že prostě nejsme v dobrém kontaktu sami za sebou. No takhle, ale ono, teda, ještě abychom to domysleli dál, to není, že to ohrožuje toho jedince v jeho dalším životě, ale ono to přece bude ohrožovat celkově tu naši demokracii a svobodu. Kdybychom tady měli takovéhle poslušné lidi, tak tu společnost potom může strhnout, jo, někdo obratnými kampaněmi. A to vidíme, že se děje, že to prostě ještě neumíme. No přesně, to jsem se chcela opýtať. Demokracii máme, ale nemáme ty demokraty, to říkal už Masaryk. Že či vlastně ta poslušnost je rizikom pre demokracii. No, takže to je teď úkolem, vychovat ty demokraty. Asi na to nemáme čas, ale možná znáte experimenty Stanleyho Milgrama nebo Zimbardovy pokusy, vězeňský experiment. Tam je ten moment, že když odevzdáme zodpovědnost někomu, kdo je nad námi, tak potom lidé dělají i nedobré věci, věci, které jsou v rozporu s morálními hodnotami a nepřemýšlí o tom. Jo, tak to je to riziko pro demokracii. Jenom jako má malý příklad, zločinci při nacističtí, při norimberském procesu taky říkali, já jsem jenom plnil pokyny.
To jsou celkem působivé experimenty. Mnohokrát se zopakovaly ty Milgramovy pokusy o té sociální ovlivnitelnosti. Doporučujem najít si, jsou i na YouTube různé promluvy o tom. Odmeny, pochvaly, váš postoj by som poprosila. Uplatky. Tohle je ještě těžší téma. Ony tresty jsou asi nepříjemné oběma stranám. I tomu velkému panáčkovi, protože je tam plno emocí a pak se necítíme úplně dobře a dítě řve nebo vzdoruje. Je to prostě taková nefajn situace. Odměny se zdají být daleko elegantnější, příjemné, usmíváme se. I ten, kdo dává, i ten, kdo bere. Zdá se, že jsou všichni spokojeni. Takže tam je to fakt těžší. Jo? Tam můžou být i ty pozitivní emoce. Ale je to vlastně ten cukr a bič, no tak pojďme rychle k věci. Teďka jenom, abychom si vyjasnili, protože máme málo času, tak si nevyjasňujeme pojmy, nemyslíme odměnu za práci u dospělého člověka, ale máme na mysli odměny ve smyslu prostě těch úplatků. Když budeš mít na vysvědčení vyznamenání, koupíme ti horské kolo. Když vyneseš koš a vyvenčíš pejska a pohlídáš brášku, můžeš si za odměnu pustit počítač. Jo, uděláme obchod. Ono to může fungovat, zvlášť u dětí, ono to funguje. Oni prostě udělají, co chceme, my dáme odměnu, všichni jsou spokojeni, aspoň v té první chvíli, ale oni si ty děti pak budou zvykat a za nějakých pár let nebo i měsíců, někdy nám říkají už i týdnu, a co za to bude, mami? A pak někdy, ne ani vždycky, té mamince probleskne, jejda, tady se stala nějaká chyba. Jo. A nebo děti ve škole, a bude to na známky, paní učitelko? A když nebude, tak se nesnaží. Tam už se ta známka stala tou odměnou. A to není přece dobře. Jako účel učení není, aby byla paní učitelka a maminka spokojení. Nebo tatínek. To, co popsala Táňa na těch příkladech, je vidět, jak se mění ta motivace. Že vlastně můžem si připomenout, že úkol výchovy, ale úkol i třeba přivedení firmy, je, aby lidé dělali správné věci, protože pochopili, proč jsou správné. Aby je dělali, i když nebude kontrola. Jo, čili dobré kritérium výchovy, jak se děti chovají třeba teďka, když jste tady a ne doma. Jak se to probíhá ve firmě, když šéf nebo management odjede na týden někde na služební cestu. To je to kritérium. A to je o zodpovědnosti. A k tomuhle odměny ani tresty nevedou. Jo? A naopak ty odměny vlastně jakoby sníží hodnotu té činnosti samotnou, takže to pak děláme kvůli té odměně, ne kvůli té činnosti. Jo, že vlastně podkopeme to nejcennější nebo jedna z nejcennějších věcí do životní výbavy je vnitřní motivace k učení a k práci a ty odměny tohle to podkopávají. Není to tak dávno, jsem měla v ruce současnou učebnici psychologie, kde se motivace dělila na pozitivní a negativní, čili teda negativní tresty a pozitivní byly odměny. Ta vnitřní tam ani snad nebyla, nebo prostě nebylo to tam jako specifikováno. My jsme si ujasnili už celkem dávno, že vnější a vnitřní jsou dvě obrovsky různé věci. Víte, ten trest může zastavit, to říkal už profesor Matějček, že ten trest zastaví, ale nevybuduje se nic vevnitř. Ta odměna jde jakoby kousek dál, ale pořád je to na úrovni té cvičené opice a to přece z těch dětí nechceme mít. Jo? Jako rozvíjet vnitřní motivaci, to je těžší, trvá to díl. Jo? To odměnu bych daleko rychleji dosáhla, aby druhý udělal, co chci, a nejen dítě, i dospělý. A ty odměny to samozřejmě musí být přiměřeně větší. No to teda potom už taky začne lidem svítat, že to nejde do nekonečna. Moc jsme se s našima dětma nadřeli, abychom udrželi vnitřní motivaci, když procházeli běžným školským systémem, kde to je hodně o té vnější motivaci. Ale ten systém fakt je v krizi a tohle je jeden z klíčových momentů. Proč? Jo, že motivace udržet ji, rozproudit ji, aby se děcka chtěli učit, to prostě nějak vázne. No přitom tohle je nám bytostně dáno, vždyť jako bez toho bychom se nerozvíjeli, bez toho bychom ani nemohli přežít, kdybychom se neučili nové věci. Jo? Proto lidský druh má větší schopnost přežití než jiné druhy, které se třeba nedokážou adaptovat na nové podmínky. No, ale my jsme v té škole to zdeformovali, protože děti jsou nuceny se učit určité věci určitým způsobem, určitým tempem a teďka, když jim to nevyhovuje, tak se začnou používat nástroje vnější motivace, což jsou známky a ještě další věci.
To je potíž. A do mnoho let jsme pracovali s učiteli. Jsme ty kurzy začali s učiteli přes 10 let jenom s učiteli. Dodnes chodí, ale teď už je to teda pro všechny, hodně je to pro rodiče, kteří sami jsou obrovsky motivovaní, ale chodí stále i progresivní učitelé a tohle tam hledají. To je asi jeden z důležitých momentů, který hledají, jak tu motivaci, jak s ním pracovat. Takže každé to téma, pardon, by bylo na několik hodin vyjasňování pojmu a těch souvislostí. Takže v podstatě kritizujete zaužívaný školský systém. Já bych vás poprosila o názor na rozmáhající se počet Montessori škol a Waldorfských škol. A přibližně aspoň takovou stručnou charakteristiku, v čem jsou jiné tyto školy oproti našim klasickým školám. Já jsem se dokonce dopočula, že skončil prvý ročník Montessori školy v Bratislave, teda prvý ročník dětí, absolventov, a že mali vynikající výsledky, nevím, či se neumístili na prvej priečke. Monitoringu. Asi teďka není prostor, abychom nějak specifikovali, co je přesně Montessori a Waldorf, ale my jsme jako zastánci toho, aby se děti učili přirozeně. Tak jak víme, že je to nejlepší podle současného poznání. Takže ani se nemůžeme říct, že jsme zastánci striktně Montessori nebo něčeho jiného, ale spíš vnímáme nějaké principy. Jeden z těch principů je, aby učení bylo smysluplné. To znamená, když se děti ptají, k čemu mi to bude, proč se to mám učit, paní učitelko, tak to je legitimní otázka. Oni prostě hledají smysl. Jo? A ten princip Montessori a Waldorfské a jiné školy, které jdou těmi alternativami, prostě přijali za svůj, takže s tímhletím pracují. Ale i mnohé základní školy s tím pracují. Známe i dobré základní školy, takže spíš se díváme, jestli se tam prostě dodržují ty určité důležité principy. Mluvil jsem o smysluplnosti, další je přibírání ke spolurozhodování, jak jsme se o tom bavili, abychom nevytvářeli program pro děti, ale s dětmi. No a to je současně ta výchova k té demokracii, aby mohli mít vliv na to, co se budou učit, jak se to budou učit, co si z toho vyberou, s kým se na tom budou trénovat a tak dále. No, a to jako, lze to do těch škol vnést a my známe školy, kde to funguje, i tady na Slovensku známe. My spolupracujeme s Montessori Bratislava už řadu let. Ještě bych doplnil další kritérium dobré školy, ať už to je státní škola nebo Montessori, že se pracuje se vztahy. Jo, že vlastně škola je ideální prostředí, protože tam máte tolik dětí, každé přichází z jiného prostředí, má jiný temperament, jinou inteligenci a tak dále. A my hlásáme, že se mají učit lidé spolupracovat, ale v té klasické škole té spolupráce je často minimum. Sedím s Táňou v lavici a nesmíme se bavit. A když se bavíme, tak jsme potrestáni. Tak dobrá škola prostě tohle rozvíjí jako tu přirozenou potřebu komunikace a bavit se využije pro tu výuku, že dostaneme nějaký úkol, na který můžeme spolupracovat. Jo? Tak tohle asi ty školy alternativní si uvědomují a dělají to ve větší míře než státní školy, takže proto lidé tam posílají děti, proto ty školy zakládají, proto někdo chce vzdělávat děti doma třeba, jo? Protože chce tam dostat tyhle ty věci. V souvislosti s tím vzděláváním dětí doma viděla jsem nedávno pár takých filmů o tom. Já bych som dala do kontextu s tím aj citát pana profesora Ivana Štura, který hovorí, že děti netreba zvlášť vychovávat, stačí pěkně žít a oni se pridají. A myslím si, že aj tímto bychom mohli tu diskusi uzatvoriť, protože nám čas prešiel. A já bych som chcela poprosiť vás, divákov, posluchačov, že by ste si na pripravované listočky prichystali otázky, ktorých sa chcete vyjadriť osobne, tak nech sa páči po prestávke, a ktorí by ste chceli, prečítam listočky, na ktorých budú vaše otázky. Hej. Súčasne vás chcem pozvať na autogramiádu a na predaj týchto knižočiek, takže nech sa páči. Ako prejaviť empatiu v komunikácii? Poprosím ukážku. Daddy. How, what is it? Are you going away? No. I'm staying right here with you. You're not going to get rid of me that easy. It's where mommy left, isn't it? Because I was bad? Is that what you think? No. No. That's not it, Billy. Your mom left.
loves you very much, and the reason she left doesn't have anything to do with you. I don't know whether this is gonna make any sense, but I'll try to explain it to you, okay? I think the reason why Mommy left was because for a long time now I've kept trying to make her be a certain kind of person, Philly. A certain kind of wife that I thought she was supposed to be. And she just wasn't like that. She just wasn't like that. And now that I think about it, I think that she tried for so long to make me happy. And when she couldn't, she tried to talk to me about it, see? But I wasn't listening because I was too busy. I was too wrapped up just thinking about myself. And I thought that any time I was happy, that meant she was happy. But I think underneath, she was very sad. Mommy stayed here longer than she wanted to, I think, because she loves you so much. And the reason why Mommy couldn't stay anymore was because she couldn't stand me, Billy. She didn't leave because of you, she left because of me. Bugs bite. See you in the morning light. Daddy. Yeah. I love you. I love you too. Děkujeme. Mám tu otázočku o významu empatie vo výchove. Mohli byste nám k tomu ještě podat pár slov? No, slovo empatie se už teďka docela dost používá, ale pořád vidíme, že asi máme různé představy o tom, co to je. Tak já třeba vyjdu z té ukázky. Empatie byla, když ten tatínek mluvil o tom, jak se ta maminka cítila, jo? Že on vlastně se snažil představit, jak ona se cítila a proč od něho odešla. A pak mluvil k té mamince. Pak mluvil o sobě, jak se on cítil, to byla ta já sdělení, ale to vlastně byla empatie k sobě samému. Ale k tomu dítěti on jim jako nevyřkl, ale vlastně snažil se asi pochopit, nebo co ten chlapec si myslí a tady touhle informací, tímhle vysvětlením chtěl prostě, aby mu pomohl, aby se líp cítil. Ale empatie k tomu dítěti by třeba bylo: tobě je moc líto, že maminka odešla. Ty se bojíš, že to bylo kvůli tobě, nebo něco takového. Taky o tom přemýšlím, že se to v něm tak mlelo, že vlastně neverbálně tu empatii dával najevo tím, že toho chlapečka přitulil, obejmul. No ale představte si, že jste to dítě a teďka jako v docela takové závažné chvíli vlastně slyšíte, tak běž už spát. A tatínek odchází. Tak tohle nebylo vůbec empatické. To dítě se nevyzná v těch svých emocích. Jako mohl s ní být třeba neverbálně, mohl ho přitulit, ale mohl se třeba zeptat, chceš si se mnou o tom povídat ještě? Jo, jako je víc způsobů, jak empatii dát najevo. A tady to bylo pěkné, vlastně, jak se to v něm mele, že jako empatii dal dodatečně té manželce, která ale mezi tím od něho utekla, no a u toho syna se tam to bylo vidět, jak se to v něm mele taky. Dávat empatii není vůbec snadné. A teď tenhle člověk byl v obrovských emocích sám, jo, takže už asi neměl ani kapacitu tomu dítěti dát, ale často lidi ani nevědí, jak to udělat. Jo? Nám dává i problém, abychom o sobě dovedli mluvit, jak se cítíme, nebo ani nás to nenapadne. Na to, že abychom se zkusili vcítit do toho, jak se ten druhý cítí a povědět mu, že snažíme to pochopit, jak se cítí. Ona je jednak taková reakce empatická, nebo my říkáme vyjádřit empatii nějak konkrétně v určité situaci, ale celé to, o čem se dnes večer bavíme, je vlastně empatický přístup k sobě i k druhým lidem. Jo, že jinými slovy, respektující výchova, respektující komunikace by se dala taky nazvat empatická výchova, empatická komunikace.
No, v té naší knize je o tom kapitola, ale fakt je, že knížka byla napsána už před 10 lety. Myslím, že bychom to napsali vůbec už asi jinak, tak prostě všechno se vyvíjí. My se taky v posledních letech hodně inspirujeme od nenásilné komunikace a ta se teda věnuje hlavně těm emocím a empatii a sebeempatii. Už i tady na Slovensku se občas vyskytnou lektoři, dokonce i ve slovenštině, kteří pracují, tak třeba se na to můžete taky podívat. My vám potom napíšeme webovky. Je tady i skupina lektorů, mladých, hlavně lektorek, které dělají respektovat a být respektován ve slovenštině, které vyškolila Jana Nováčková. Děkuji. Takže přistupíme k dalším otázkám. Mohli bychom střídat otázky z auditoria. Nech se páči, jak má někdo otázku. Dobrý večer. Ja by som sa chcela opýtať na tú poslušnosť, to ma zaujalo, lebo ja si nemyslím úplne, že z vlastnej skúsenosti, že poslušnosť nemá miesto v živote. Poviem príklad zo svojho života, ja som tiež ten typ, ktorý rada robí veci vtedy, keď tomu rozumie a viem sa postaviť, byť vzdorový tak, keď to tak nie je. Ale mala som takú skúsenosť zo života, že som neposlúchla svojho nadriadeného, keď ma o niečo požiadal. Lebo som to nepovažovala za dôležité, nevidela som v tom zmysel. A po roku som pochopila, že ten môj nadriadený mal pravdu. Že keby som to bola bývala, urobila a poslúchla ho vtedy, veci by sa boli vyvíjali inak. Nevždy sme disponovaní na to, aby sme pochopili veci v daný moment, danú chvíľu. A vtedy je možno dobré, keď sme možno podriadení tomu príkazu svojho nadriadeného. Nevždy sme schopní pochopiť, čo tým on, ten nadriadený, myslí. A že či táto, to, čo hovoríte, tá spôsob výchovy, že vy vychováte osobnosti zrelé, sebavedomé, zdravo sebavedomé, to je fajn, tomu rozumiem a presne myslím si, že tak je to správne. Ale či úplne sa nevyťasňuje ten rozmer poslušnosti, ktorý si myslím, že v živote má zmysel. Asi jde o to vyjasnit si pojmy, ale i ty konkrétní situace. Já si tak představuji tu situaci, kterou jste popsala. A jestli ten šéf řekl, urob to a to bez vysvětlení, tak a vy jste neposlechl... Já jsem to nechtěla. Jo, ale on mohl říct, mohl třeba urob to a to, teďka bych viděl, že nějak váháte, tak bych řekl, no a jako je ti jasné, proč to máš udělat a pobavili bychom se o té smysluplnosti, nebo vy byste v té chvíli mohla říct, jako jo, já bych to ráda udělala, ale prostě něco mi tu chybí, nedává mi to smysl. Prostě otevřít tu komunikaci o tom, proč to mám dělat. Jo? Pak do toho půjdu s větším nasazením a vůbec to přijmu. Jo? Takže možná se tam něco zanedbalo v té komunikaci. A druhá věc mi napadá, že třeba prostě to, že jste neposlechla, prožila jste si nějaký vzdor a pak došla k nějakému poznání, tak to mělo v životě pro vás taky nějaký smysl. A kdybyste poslechla, tak byste třeba v životě si k něčemu nedošla, k čemu jste si došla teďka. Takhle, když je to dítě malý a ještě lecos jako nerozumí, tak tam je to pak o té nápodobě, jo, když vidí, že to dělá ten rodič a že to považuje za důležitý, tak to přijímá. A teprve, jak se rozvíjí jeho porozumění, jeho myšlení, jeho vůle, tak se učí hledat samo nějaké způsoby, jak věci dělat. Ale když vidí, že to dává smysl, nebo vyzkouší to jinak a vidí, že to není dobrý, no tak jde tou cestou, kterou mu ten rodič ukázal. A věřím i tomu, že ty děti dokážou najít lepší cesty než my. Oni teda budou muset, protože vidíte, jak už se ten svět zašmodrchal, že budou muset řešit věci, kterým jim tady přenecháme. Jo? Tak udělat to, jak to chce ten druhý, víte, to přesně s tím souhlasím, co řekl Pavel. Já bych to nechala při tom, to, co jsme řekli. Tak poslou otázku ještě, takže vy nevidíte vůbec smysl poslušnosti, že nemá město v životě člověka? Tak dospělého dáme tomu. No tak těch, kterým důvěřuje, kterým má úctu, tak třeba dá na jejich slova. Jo, jak Pavel o tom mluvil, těch, kterých si vážíme, tak se jimi třeba necháváme ovlivnit, to přece se děje. Nabídnu jiná slova, tam máme zodpovědnost. Jo. Poslušný člověk se řídí tím, co mu říkají druzí lidé,
a jako nezajímá se třeba o ty důvody, nebo prostě poslechne, aby neměl problémy. Zodpovědný člověk se řídí spíš tím, jaké hodnoty vyznává, jako podle svého svědomí. Řídí se tím i tehdy, když není kontrola. Jo. Tak mě napadá nabídnout slovo ohleduplnost, že jako určitě souhlasíme s tím, že bychom měli vést děti k ohleduplnosti, k empatii, jo? Ale aby pak něco udělali zase ne na pokyn, ne na příkaz, ale protože chápou, proč je to pro vás nebo pro mě důležité, jako z té empatie. Jo? To jsou ty věci uvnitř. Ono to naprvé, kdyby to člověk nafilmoval, poslušné chování, zodpovědné chování, tak to na pohled může vypadat jako vnějškově úplně stejně. Ale ten postoj, se kterým to dělám, je strašně důležitý. To poslušnosti je to ta vnější motivace obvykle a u té odpovědnosti to jde zevnitř, z toho přesvědčení. A teďka mluvíme opravdu o poslušnosti, jakože uděláme, co nám říkají druzí lidé, i když třeba nevíme proč, ale teďka něco jiného je respektování přírodních zákonů a takhle. Jo, snad si rozumíme v tomhle tom. Že... To je určitě hluboká filozofická téma, kterou by se dalo veľa rozprávať. Ako hovorí se, že dobrý je ten král, který dává výborné pokyny, takže aj tam je nějak zaimplantovaná ta poslušnost. Takže možná je to někdy aj o názve toho. Můžu reagovat na tohle? Historie je plná příkladů, kdy ten dobrý král, kdy plnil jeho pokyny a kdy mu to prostě stouplo do hlavy, kdy už přestal vnímat zpětnou vazbu, přestal o ní stát a z toho dobrého krále, z toho osvíceného despoty se stal prostě ten despota prostě se všemi těmi negativy, která to pak může provázet. Ten mocnár s tím mocenským postojem. Tak to je, že prostě to na začátku myslíme dobře, ale prostě když se nezajímáme o zpětnou vazbu a jako stačí nám ta poslušnost, tak prostě pak to může sklouznout někam, kam nechceme. Jako v té dnešní době už je tolik informací, tolik vlivu a tlaku, že vyznat se v tom fakt není snadné. Takže nějaká, jako víte, poslušnost může být strašně pohodlná. Ale myslím si, že asi to nemůže stačit a pak se fakt člověk stává zneužitelným nástrojem někoho ani neví koho. Takže někdy je na místě nějaké vědomé podřízení se právě třeba těm přírodním zákonům. Myslím, že ta příroda nám dává teďka dost velké lekce, že když půjdeme proti těm zákonitostem, takže takhle to nepůjde. To prostě už taky někteří k tomu docházíme, že tam bude potřeba je dobře poznat a dobře s nima spolupracovat. Jo? Ale vědomé podřízení se je trošku něco jiného než poslušné. Ale zase je to vlastně o té zodpovědnosti voči přírodě, voči budoucím generacím, hej, voči svému svědomí, hej. Takže stále tam rezonují ty dvě názvy, že poslušnost a zodpovědnost, hej. Dobre, môžem pristúpiť teraz k otázočke, ktorú ste nám napísali. Ak sa rodičia pokúšame v dnešnej dobe vychovávať deti demokraticky a viesť ich zodpovednosti za seba a okolie, ako ich konfrontovať napríklad so školským systémom, kde častokrát sú vedení skôr k poslušnosti a odmene známkovaním, aby si dokázali zachovať prirodzený záujem a vedomosti? Děkujem. To asi je otázka, kterou by dalo mnoho lidí a my jsme si dávali taky. Máme víc možností. Můžeme hledat školu, která se blíží našim představám o tom, jak by to mělo ve škole vypadat. Když to nejde, tak můžeme s dítětem o tom mluvit. Myslíme si, že i velkou cenu má to, že s ním reflektujeme ty různé způsoby. Není to jen škola, ale je to často v rodině, že jeden rodič se snaží tak, druhý respektujícím způsobem, druhý spíš autoritativně. A teďka babičky a prostě celá ta širší rodina. A my jsme viděli, že když má to dítě aspoň jednoho člověka, který s ním o tom mluví, který mu pomůže se v tom vyznat, jakože, že se pojmenují ty způsoby, tak to má obrovský smysl. Jo, příklad nám říkala jedna maminka, že za ní pětiletý chlapeček přišel a říkal, maminko, ty se mnou teďka mluvíš nějak jinak než tatínek. A ona se ho zeptala, v čem je to jiné. A spolu se snažili to pojmenovat a hledat ty rozdíly. A tomu chlapečkovi to úplně stačilo.
On, jako on, on nepotřeboval, aby se tatínek změnil, jako, jo, protože nějak chápal, že taky máme svoje limity a prostě nemůžeme jako urychlovat svůj vývoj. Jo, ale prostě to, že si s ním o tom popovídala, že to pojmenovali, tak je moc důležité. Prostě když bude mít to dítě aspoň jednoho člověka ve své rodině, který mu bude tak konzistentně modelovat ten respektující přístup, tak už to je hodně. Dajú sa teda tým vykompenzovať aj tie negatívne vplyvy tej školy, hej? Tak asi ne kompletne. To bylo vlastne náš nejtežší a nejdelší a největší úkol během výchovy tých detí. Tohle toto, abychom udrželi vôbec s nejakým samostatným myšlením, ale hlavne, aby tá vnitřní motivace sa neponičila. Ale myslím, že dneska už je to zase kus dál. A doufám, že na tom máme kousek podílu. Ta kniha se teda rozšířila. Spousty lidí prošli kurzy. Už dneska je to vlastně 20 roku, takže ta generace další roste. A dneska už jako řada rodičů to víc se snaží ovlivnit, jak to v té škole bude. Nejen tím výběrem, ale i tím, že třeba i spolu zakládají ty školy, nebo mluví s těmi učiteli, nebo se společně potkávají na těch seminářích a prodiskutují to. Takže už je to myšlenkově prostě o kus dál. A i to, že se učíme mluvit o svých pocitech a o těch potřebách, co jsou za těmi pocity, i to, že těm dětem dáváme empatii a oni se učí vyjadřovat svoje pocity a potřeby, tak jim dáváte do ruky úžasný nástroj. No nejen, že ten rodič už tu školu ovlivňuje, protože si uvědomuje, že my jsme přece klienti té školy. Děti ji platíte ze svých daní, ona není zadarmo. No, ale vidíme, že už to nejen rodiče ovlivňují, ale už i ty děti. Já myslím, že děti vedené tímhle způsobem opravdu budou tu školu ovlivňovat. Tak to je ta naše naděje. Aby si dokázali sjednávat respekt, ale respektujícími způsoby. Že poprosím otázku z auditoria. Ano. Já bych totiž to chtěla nadvězat na to, že keď jeden rodič to má tak a druhý úplně jinak, že či je to naozaj možné, lebo mně to přijde také, že sa bude mesiac snažiť niečo so synom dohodnúť rešpektujúco a potom príde manžel a povie, že keď toto spravíš, tak dostaneš toto. Že mne to príde strašne akože vyčerpávajúce potom pre mňa, že vložím do toho kopec energie a vlastne to nemá ako keby potom žiadny efekt. Kúpili ste knihu? Dajte mi ju prečítať. Manžel to nebude čítať, určite. On nebude ju čítať, hej. Preto akože on nebude mať záujem ako keby toto spoznať alebo sa o to zaujímať, ale a zase nebude mne hovoriť, že to nemám robiť, hej, že on mi nechá ako keby ten priestor, ale že nie, úplne mám taký pocit, že strašne veľa energie do toho človek vloží a či to nie je potom tak akože frustrujúce úplne. Že... Přesne tak. Tohle je fakt asi druhá po té první otázce, kterou strašne často slyšíme o té škole, tak je tohle, pretože to je vlastne medzi těma nejbližšíma lidma a jak říkáte, je to frustrujúci, ale víte, my jsme postupně, jak jsme to i sami zažívali, zjistili, že tlačit na toho druhého, aby jsme se kvůli tomu dostávali do konfliktu, nebo to dokonce rozbíjelo vztah, že to je škoda, že někdy je lepší se zkusit domluvit, že budeme respektovat navzájem, tak on to dělá tak, jak já s tím nesouhlasím, a on třeba nesouhlasí s tím, jak to dělám já, ale nechme si každý ten svůj prostor a s tím dítětem prostě je potřeba si teda dát řeč, tu reflexi. Tak tatínek to má takhle a maminka to má takhle. A ono si to bude porovnávat, ono si to prostě bude porovnávat. A ono se to časem může obrousit a zbližovat, jo? I s tím tatínkem stojí za to mluvit, i když jste to určitě zkoušel, ale to je příklad třeba na ta upřímná já sdělení, tak jako to říkáte nám tady, jako jo, že v té situaci, kdy se tohle stalo, kdybych byl váš manžel, kdybyste mi řekla, víš, pro mě to je teďka fakt frustrující, já jsem se teďka snažila prostě dát energii tomu a tomu a prostě teďka mám z toho pocity marnosti. Já bych si přála, kdybych mohla tuhletu situaci už s tím dítětem dokončit, a kdyby si do toho nezasahoval. Jo, třeba takhle. Jo. A čím, pardon, ještě dopovím, že čím upřímnější je takové sebevyjádření prostě o tom, jak se cítíte a co potřebujete, tím větší šance, že to v tom druhém probudí empatii. Jo, třeba nebude souhlasit s tím, co dělá, to je druhá věc, ale jakoby s vámi, jako s lidskou bytostí, prostě v tu chvíli bude cítit. Lebo je tam ešte zadrhel v tom, že on s nami netraví toľko času,
Takže on ani nemusí vedieť, že ja som to s tým dieťaťom mala nejako inak rozbehnuté. A tak ako keby nevedomky to prekazí, že... Tak potom to stojí, potom vlastne nemá ako keby ale to nejaké... potom stojí za tomu dát tie informácie, jak to máte. No, on, že jo, tahle ta červená cesta je rýchlejší a niekdy proste niekto nemá trpielivosť vyčkat, až se ta odpovědnost dostaví, nebo až bude ten výsledek, že se podaří udělat dohody a že to dítě začne plnit, tak ho asi bude potřeba s tím obeznámit, nebo mu to i ukázat, požádat ho, aby třeba to chvíli sledoval a vidí, že co už děláte a jak to děláte. Poslat mail. Prosím. SMS-ka. To by můj manžel čítal, kdyby to bylo mail. Alebo že by mu to povedal niekto tretí. Hej, lebo niekedy manželia svoje manželky nepočúvajú a počúvajú niekoho tretieho. Niekto tretí, komu dôverujete. Odborník je ten, ktorý přijede z iného mesta. Pristúpim k ďalšej otázke. Je to zase o poslušnosti, tak by som poprosila takú stručnejšiu odpoveď. Môžete nám vysvetliť nebezpečenstva bezvýhradnej poslušnosti? V podstate sme sa už o tom rozprávali. Takže zopakujte, prosím. Manipulovatelnost, možnost zneužití a to, co je pod tím, tak je, že se člověk odpojuje od svých vlastních potřeb a pak přestává realizovat svůj program, ale spíš plní očekávání druhých lidí. Jo? Myslíme, že poslušní lidé jsou vlastně víc ohroženi než ti vzdoroviti. Ti vzdoroviti jsou víc vidět, ale prostě přece jenom nějak hájí sami sebe, i když to dělá problémy ve vztazích samozřejmě. Jo? Ale jako ti poslušní, kolikrát jsme to slyšeli, když jsme pracovali v terapii, že vám člověk i v 50-60 letech, že vám řekne, no aby nebyly konflikty, tak já dělám, co chce manželka, co chce svokra, aby šéf byl spokojený v práci a pak vám začnou vykládat, kolik měli snů, které nemohli realizovat, protože aby neměli konflikty, aby byla pohoda, tak spíš žili život tak, že plnili přání těch druhých. Jasně, myslím si ano a povím nie, lebo ten druhý si to želá. A teď toho sociálního tlaku, který kolem nás je, jo, a ten toho tlaku, co ten veškerý obchod a všechno na nás vyvíjí, co nám všechno nabízejí a to musíme mít, abychom teda náhodou nezahostali za ostatníma. A teď musíte se pojistit, co kdyby, že jo, a teď se hraje na ty strachy, které v sobě máme. A všelijaké ty léky a léčby, co na to mineme peněz a leco si pořídíte, aby teda náhodou jsme nebyli na tom špatně, aby jsme všechno dělali správně, ještě se zadlužíme. Jako dneska sice jsme jakože svobodní, ale stáváme se otroky kolikrát, protože prostě poslechneme všelijaké ty tlaky a nedokážeme si ustát vlastní odlišnou cestu. Novodobé otroctvo se tomu hovorí. No, ale to, je to tak, když se nad tím zamyslíme. Je to tak, hej. Nech se páči další otázku. Já bych som najradšej vás zobral k nám domov a nepozoroval, ako to aplikujete na dvojičky 5-ročné, ktoré máme. Ale skúsim aspoň modelovú jednu situáciu. Ja tiež nie som nadšený, systém vyhrážania sa, trest, odmena. Ale nejak som si zvykol, že to funguje, to je rýchle a tak ďalej, ale neviem hlavne nájsť lepší fungujúci model pri určitých situáciách. Takže skúsim len jednu situáciu. Je večer, deti sa hrajú 5-ročné, nechce sa im spať. Oni by sa prehrali do 11, do pol 12, potom by odkvecli, zaspia na zemi a tak ďalej. Nie je to moc dobré, zdravé. Takže a dostať ich do postele, ale urobiť prvý krok, aby sa prezliekli, umyli zúbky, na záchod a išli lahnúť v zmysluplný čas. Neviem to ináč dosiliť ako vyhráškami a sankciami. Skúste pomôcť. Můžeme si to zahrát. Potřeboval bych jméno? Dětičky, jako se volají? Ano, jména děti. Filip a Sofia. Dobře. Filipku, Sofinko, už je čas jít do postelí. Hrám se dělat. Jo, jo. No.
No, vy jste zabraní do hry, asi vás to moc baví, tak vidím ty stavby. No, ale ty si tady můžeme nechat, to můžete pokračovat zítra. Byli jsme domluveni, že když si vyčistíte zoubky a umejete se, tak si ještě přečteme pohádku a popovídáme si. A já už bych chtěl, aby to bylo takhle. No, já jsem Filip, já vůbec nepočívám, lebo jsem zabratý do stavby hradu. Aha, takže ani nereaguje. Takže stavím dále. Takže jdu k vám hodně blízko. Filipku, seš napříjmu. Tati, já stavím hrad. A já ti potřebuji něco důležitého říct. Počkej, já stavím hrad. Tak. Jo, ten hrad je pro tebe moc důležitý, vidíš? Já vidím teda, jak si to užíváš. Mhm, tato, pojď mi pomoct stavět hrad. Tak. Já bych rád, ale už máme teďka jiný program. Nebo chvilku, prostě jenom jako minutku, ale víš, já bych si chtěl taky večer ještě něco dělat, já jsem počítal s tím, že teďka si přečtem a tak dále, já mám pak ještě taky, bych chtěl nějaký čas pro sebe. Stávám dělat. No, těžko se od těch kostek otrhávat, viď? Tato pomíň pomoct. No a kdyby jsi si vzal třeba pár kostek do postýlky a tam můžeme si povídat a můžeš si přitom ještě stavět nebo něco, ale... Já můžem stavět já... postýlí? Super! Berem hrát do postýla. Tak. Zděsně v očech manželky, která to pozoruje. Teďka už nehraju tu roli. Okay. Co máme zkušenost, takže že někdy dospělí, když hrají děti, tak jakoby jsou takový rezistentnější, než by ty děti byly doopravdy. Jo? Že kolikrát jakoby s tím dítětem samotným se domluvíme lépe, než když ho hraje ten dospělý. Ale mohlo by to být i takhle, pak ty přirozené důsledky. To, co jsme říkali, že prostě necháme to, že opravdu si jdu jako po svém, už se teda nestarám a třeba to dítě přijde, že něco potřebuje nebo takhle. Já říkám, hele, já jsem se snažil, já už teďka chci mít čas pro sebe, takže teďka už je to v tvé režii. Jo? Ať dopadnou ty důsledky, tady nejde ani o život, ani o zdraví a pak se můžeme k tomu vrátit a zreflektovat si to a říct si tak, jak to zítra uděláme jinak, abychom byli oba dva spokojeni. A to si ale řekneme odpoledne, ne v těch 9 večer. Jo? Ono někdy to není jenom o té komunikaci, ale o tom, jak si zorganizujeme věci. Tam zaznělo dvakrát nebo třikrát, pojď mi tato pomoct. Já nevím, kolik času s tím klukem trávíte, ale třeba bych chtěl s váma ten čas trávit, ale ne, vy nechcete až 9 večer, jste unavený. No, tak jde o to, jak vy si to zorganizujete, jak se s ním domluvíte. Jo, můžeme stavět třeba do večeře, pak můžeme spolu dělat něco, co vám oběma bude vyhovovat, pak si můžeme spolu přečíst. Ale já chci být prostě i ten čas pro sebe, já jsem taky unavený. A třeba maminka může, Sofinku, jestli to tak jde, jo? Nebo ještě jinak. Prostě můžou tam být různé výběry, kde se s těma dětma doladíte, že třeba jeden den s maminkou, jeden den s tatínkem se bude ukládat. A když by to nefungovalo, tak jo, když to dítě teda samo bude souhlasit a pak to nebude fungovat, tak jak řekl Pavel, no tak třeba se Sofinkou budeme číst, on bude stavět, ale pak už teda neuslyší pohádku a bude se muset uložit. Třeba, jo, no tak třeba si jednou nevyčistí zuby. Děkujem. Chce to velkou trpělivost, ale můžete někdy říct, že už se zlobíte. To můžete. Tímhle vším zvyšujem šance na domluvu, ale nemůže vám to zaručit 100%. Ono se to třeba nějak zaběhne, oni zkouší, testují, kam až se dají ty hranice posunovat. No? Ještě mě napadá, jako teďka po tomhle člověku dochází trpělivost, takže jedna možnost, že tomu nechá volný vývoj, čili jak jsme měli ten obrázek předtím, volná výchova, dělej si, co chceš. A druhá možnost, že teda sklouznu k té autoritě, ukryj ty kostky, běž si vyčistit zuby, nebo si mě nepřej. Ale vlastně hlavně to druhé je nebezpečné v tom, že prostě potom to dítě má pocit, že to předtím byla jenom taková hra, kterou pak už nebere vážně, jako jo, protože stejně nakonec dojde na ty příkazy a výčitky a tresty. Takže trpezlivost. Ale ty dovednosti taky. To, no.
jsme se těch lidí ptali, tak jak to uděláme, jo, abychom ten den dobře zakončili, aby oni to teda navrhli. S těma dětma, se kterýma to jde, už těma staršíma si dělat dohody, jako dopředu, prostě ve chvíli, kdy není problém, tak se pobavit o tom, jak to uděláme třeba večer nebo ráno, že někdy v tu chvíli jsme prostě v emocích, tak se to řeší hůř. Děkuji. Existují nějaké kurzy na Slovensku, kde by se této techniky jako rodič mohl naučit, vyzkoušet, zpětná vězba a tak dále? Ano, já napíšu webovky a můžete se na ně mrknout. My teda jezdíme taky na Slovensko, ale jsou to i ty slovenské kolegyně, protože my jsme tu jenom občas. Buď jsou kurzy respektovat a být respektován, které děláme my nebo kolegové ze Slovenska, a pak jsou další kurzy o výchově, o kterých my ani nevíme, ale dneska prostě vzdělávání rodičů frčí. Tak. Třeba efektivní rodičovstvo, to určitě i tady. Efektivné rodičovstvo. Dobré, vrátíme se do světa dospělákov. Ako komunikovať s nadriadeným dospelým, keď ignoruje náš názor? To by bylo nejlépe si zase přehrát tu situaci, že ignoruje náš názor, to může dělat 10 různými způsoby. Jo, takže třeba říká, mě nezajímá váš názor, udělejte, co chci. Jo? A nebo to může být nějak jinak, nebo třeba jenom nereaguje a my si myslíme, že nás ignoruje. Jo? A pokiaľ chcete byť niekto konkrétnejší, kdo ste podali túto otázku, tak ľudne sa ozviete. No, viete čo, ja mám akože problém, hej. Vlastne, mám bývalého muža a vlastne, ako keby ignoroval dať svojho syna nielen mne, ale aj vlastne vlastnej rodine. Takže ako v podstate nedá sa s ním dohodnúť. Ja to už riešim si cez súdnu cestou, ale aj cez psychologa, vlastne aj odmieta psychologa, no asi to musí byť nariadené vlastne súdne, predpokladám. Je to veľmi ťažké. Určitě souhlasíme, že to je velmi těžké. Jenom příklad, možná můžeme ilustrovat ty dovednosti, o kterých byla řeč v první polovině, tak ta jedna dovednost bylo sebevyjádření, já sdělení, tak jedna možnost je v téhle situaci říct, víš, ale pro mě tohle je moc důležité, já bych to potřebovala s tebou probrat, potřebuju znát tvůj názor na tuhle tu věc. Když mlčíš, tak já nevím, na čem jsem. Když ti něco řeknu a odcházíš, tak já mám pocit, že ti na mě nezáleží, nebo vlastně nevím, jsem v nejistotě, tak prostě bych potřeboval, aby si teďka reagovala. No. Třeba, to byla jenom ukázka. No. Děkuji. Mám taky, jakože v podstatě dala názor svojej mami a teraz v podstatě pově, nestaraj se do toho, nevie ako tiež akože s ním tú komunikáciu. Nemůžeme měnit druhé lidi kolem sebe, nemůžeme změnit partnera nebo jeho maminku, můžeme změnit akorát sami sebe. Jo, tím, že si budeme vážit sami sebe, že dáme najevo svoji sebeúctu. Tím, co jsem se pokoušel ukázat, taky dáváme najevo svoji sebeúctu, že si sami sebe vážíme, že prostě chceme pečovat o své potřeby a když je dáme najevo, tak tím i tomu druhému ukazujeme, víš, jako já si vážím sám sebe a očekávám tohle od tebe. Jo, že lidé, kteří dají najevo svoji sebeúctu, tak pak říkají, že už si druzí lidé na ně tolik nedovolují. Dobře, děkujeme. Idem prečítať otázku, hej? Ako riešiť obdobie, keď dieťa na všetko hovorí nie a nechce sa podeliť s vecami, dokonca aj s takými, ktoré nie sú jeho? Postačuje podľa vás mu to pekne vysvetliť, prípadne vrátiť hračku inému dieťaťu? Tady to chce hodne empatie. Ono dělení se o věci, víte, někdy chceme po dětech věci, ke kterým ještě vývojově nedospěli.
Jo, často se to chce od maličkých dětí, které prostě ještě ten pojem, co je to moje a tvoje, nemají úplně vyjasněný a nejdřív musí prožít to moje, aby mohli se potom dělit. Jo. Že když to chceme urychlit, když na to moc tlačíme, tak možná o to díl budou si držet to svoje a ještě si přivlastňovat těch dalších. To by asi záleželo, jaký to je věk toho dítěte, ale asi tak do 3 let plus minus platí to, co říkala Táňa, že až si prožije to, tohle období, prostě to moje, teprve pak plynule přechází dál. My je někdy předčasně nutíme, aby se dělili. Tak většinou jsme jim nabídli něco dalšího a postupně se domluví. Oni někdy říkají ne, ani nevědí přesně, co to je, ale to je taky tím, že hodně toho neslyší od nás. A nebo je to, může to být reakce na ty mocenské způsoby, ale může to být i období, kdy to dítě prostě objevuje svoje možnosti, svoje síly, že v těch 3 letech najednou už všude vyleze a teďka zkouší a to on experimentuje s tím, ne, že jako řekne na něco ne a teďka čeká, co ví a co se stane. Tak to brát, že to je takový vývojový úkol. A můžeme mu dát empatii. A můžeme hledat, jak ano, aby ono bylo spokojené a vy taky. Takže pozrieť si naozaj ty komunikačné techniky v té knižočke, já jsem si to teda čítala, mi to aj pomohlo s mojím vnúčikom nějaké věci a skutečně to pomáhá. Také ty opisy a také ty informace, tak já si myslím, že veľa takýchto případů, které riešite, že jsou tam na ně odpovědi. Dobře, nech se páči další otázku. Slovo. Ja by som sa chcela vyjadriť práve k tej téme autorita v zmysle autorita ako moc. Mne by možno aj veľmi pomohlo, ja viem, že ste sa už dosť nalietali k tej nástenke naspäť, ale by sme možno obrátili ten papier späť, kde sme pekne videli tú červenú a tú zelenú, teda tú správnu a tú nesprávnu možnosť. A práve v súvislosti s autoritou, v zmysle autorita ako moc, ja mám skúsenosť. Ja som učiteľ a učím dospelých ľudí. A uvedomila som si v tom procese, že keď som tých mladých ľudí učila a chcela som mať teda nejakú autoritu v zmysle ako moc, že som im vravela, čo ako majú robiť, aby teda boli lepší oni žiaci, oni lepší učitelia, tak som zistila, že moji študenti sa ma neboja. Ale oveľa viac, alebo oveľa väčšiu autoritu som získala, keď som im dala najavo, že mi ide o ich dobro. Že oni pochopili, že toto nehovorím ako tútor, ako učiteľ, ktorý chce niečo naučiť, v zmysle nadiktovať im, ale niekto, kto im chce pomôcť, aby oni zvládli tú svoju situáciu. Čiže ja som trošku narazila na to, že autorita ako moc, v zmysle báť sa, ja som napríklad vôbec nepociťovala, ale len keď som tam dala ten motív alebo ten element toho, že záleží mi na tebe, tak až vtedy si zobrali naozaj skutočne to, čo som im vravela, tí mladí ľudia alebo deti v puberte. Záleží mi na tebe a preto používam túto autoritu. Rob to prosím tak a tak, lebo to bude pre teba dobre. A ja si v istom zmysle myslím, že to platí aj na malé deti, pretože v zmysle autorita ako moc z môho pohľadu musí byť aplikovateľná aj vo výchove, ale práve touto formou, že to dieťa vie, že sa ma nebojí, ale vie, že pre ňo chcem to najlepšie a preto mu poviem, choď večer spať, umy si tie zúbky, je to dôležité, aby ťa tie zúbky neboleli napríklad. A je to dôležité teraz urobiť, aby si zajtra, keď pôjdeš, neviem, do škôlky, nebol unavený. A keď to dieťa má tú vedomosť, že ja rodič ťa milujem a chcem pre teba to najlepšie, tak to nemusí byť autorita ako moc v zmysle reakcie toho dieťaťa, bojím sa ťa. To je len taký postreh. A v tomto zmysle mi napadá otázka, kde sú hranice toho vášho konceptu autorita ako moc? Pretože si myslím, že, ako neviem, ja nie som rodič, priznám sa, ale nemyslím si, že sa dá dieťa vychovávať bez tohto konceptu. Ale do akej miery už je to príliš? Rozumieme sa? Do akej miery už vzniká ten strach u toho dieťaťa? Tohle je jenom takové schéma, zjednodušené.
Je teda pravdou, že může se tam moc projevovat i laskavými způsoby. I když vy jste určitě neměla ten úmysl, abyste vnutila svou vůli někomu. My jsme ale viděli lidi, kteří opravdu měli ty děti rádi a vnutili jim svůj způsob, který třeba pro ty děti nebyl ten nejlepší. A nebo si, i kdyby byl, tak ty děti potřebovaly si prožít nejdřív, že proč vlastně ne, nebo oboje. No, že, takhle, prosím nás, každý z vás někdy jako dítě nebo dospívající zažíval různé příkazy a zákazy, dobře myšlené, jak jinak. A teďka ruku na srdce. Naučili jsme se víc z toho, když jsme poslechli příkazy, poslechli zákazy, nešli, neskusili ty věci, nebo když jsme někdy neposlechli a vyzkoušeli to a zjistili jsme, no prostě jsme si nabili čumák, jak se říká, víc nebo míň, a pak jsme už věděli, že to takhle dělat nemáme. Já myslím, že většina z vás to někdy, aspoň někdy zkusila jinak, než nám doporučovali, a z toho jsme se někdy poučili, já teda ano, možná, že někdo se to nevyzkoušel. Je to účinné. Takže jako nestačí ta láska, ale dát jim tu svobodu, jo? Tak asi takhle. Určitě, já s tím nesem proti, ale na druhé straně, na základ toho, že jsme posluchli, tak jsme prežili však. Prostě jsme si zobrali tu čiapku, nesítali jsme zápal pľúc, alebo jsme prostě nespadli do zamrznutého jazera. Když jde o život nebo o zdraví, tak řekněme, že tam opravdu asi bychom neriskovali. Ale víte, někdy, když je na chvíli zima na uši, tak ještě z toho ten zápal pľúc není. Protože nechat je trochu to zažít a měli jsme tu čepici v kapsi nebo v baťohu a když potom kňourali, no tak jsme ji vyndali a pak už po druhé už nebyla diskuze, tak to jsme teda dělali, že to jsou ty přiměřené důsledky, jak Pavel říkal, nebo já tě ještě nechám. Jsou někdy takové situace, kdy jde prostě o život nebo o zdraví, a kdyby dítě běželo do silnice a jela ta motorka a vy jste ho nemohli zachytit, tak zakřičíte stůj, tak to je příkaz, ale v téhle situaci to je na místě. Jo? Ale takových situací je strašně málo, ty jsou výjimečné. Jo? My se bavíme o pokynech a o těch mocenských způsobech v těch situacích běžných, kdy to minimálně vede k tomu, že to dítě se odpojuje od sebe, jak jsme o tom mluvili. A já nikdy nevím, jestli ten můj názor je i nejlepší. Třeba vedle nás v nějaké situaci stojí nějaké dobré řešení, ale já tím, že se upnu na to, že vy uděláte teďka to, co chci já, a myslím to samozřejmě dobře, tak možná neuvidíme to řešení, které je o něco lepší než to moje. Jo? Protože jsem se prostě upnul k tomu svému. Tak taková otevřenost prostě vede k tomu, že prostě pak nacházíme ta nová řešení, často lepší, díky tomuhle se přece svět posunuje dopředu. Představte si, kdyby děti opravdu poslechly všemu, co jim říkáme. Neběhej, neskákej, nemluv, udělej tohleto, udělej tamhleto. Udělej to takhle, protože takhle se to vždycky dělalo. Tak by to asi nějak fungovalo, ale ty úžasné objevy, které posunuli svět dopředu, jo, kdy těm vynálezcům se jako říkali, prosím tě, to je nesmysl, nech toho, běž dělat tamhleto. Jo. Tak o tohle jde. Jo, že ten zájem o člověka, že nám na nich záleží, to samozřejmě se můžeme podepsat, to, s tím souhlasíme. No, ono to může fungovat u malých dětí, protože malé děti, oni jsou si vědomi, že jejich uspokojení jejich potřeb je závislé na nás, takže se snaží tak nějak od přírody prostě být s náma v dobrém vztahu, tak trochu se nám zalíbit, zavděčit, ale neměli bychom na tohle hrát, neměli bychom je v tom udržovat, protože nejpozději v pubertě to praskne. Jo? Nevím, jako, o jak starých dětech teďka mluvíme, ale jako často právě v té pubertě to prasklo a ti pubertáci jako reagovali slovy, jako já vím, že to se mnou myslíš dobře, ale já prostě chci, abys mě respektoval nebo respektovala. Jo? A když rodič řekl, ale já tě mám rád a tak dál, tak prostě ty pubertáci řekli, jako mně to nestačí, že mě máš rád, já prostě chci, abys mě respektoval. Respekt je svým způsobem prostě ještě něco dalšího, nebo součástí opravdové lásky je respekt, že ten druhý prostě je svobodná lidská bytost a nemusí to dělat tak, jak já. Já nadviažem ďalšou otázkou. Ako je možné celé toto pri výchove a výučbe žiakov strednej školy, ak sú už presiaknutí tradičným štýlom výchovy? Thank you.
To může být ve škole, to může být s partnerem, to může být s dospělými. Je asi to těžší, čím díl to zažívají, tak tím se to deformuje ta motivace. Tak, ale nikdy není pozdě. Dobře, takže další otázočku poprosím. Máme ještě nějaké? Můžeme? Já mám mikrofon, teda, tak budu mít tu otázku. Teraz se spýtal, mě zaujala ta téma vtedy, keď je vlastně rodičia hovorili dieťaťu niečo, maminka katolík, a každý hovorí niečo iné a potom sa nejako spolu rozprávali a mu to vysvetlili a on to pochopil teda. A to sú vlastne rodičia, dospelí a dieťa, a keď sú dospelí, rešpektovaní medzi dospelými a medzi mužom a ženou. Vlastne tam sú rovnocenní partnery, nie nejaký vedúci, ale rovnocenní partnery. A teda ten rešpekt si môže každý predstavovať úplne inakšie. Môže mať úplne niekde inde tie hranice toho rešpektu. A záleží tomu jednomu na tom druhom, a pritom vidí to inak. A teraz začnú pracovať emócie a všetky tie vlastne taktiky alebo tá komunikácia je síce správna v tej chvíli, kde môže prísť aj ku hladke pritom. Takže vlastne, aký vidíte rozdiel medzi mužom a ženou, že v tom rešpekte, lebo nejaké rozdiely sú možno, že aj v tomto. Alebo či vidíte teda nejaké rozdiely v tom. Rozdíly v respektu mezi mužem a ženou? Víte, jednak jde o individuální pojetí, ale tak to si můžeme zkusit vysvětlit, ale asi bychom tohle neřešili před dětma. No to je potřeba si vyřešit mimo ty děti. Respekt je taky respektovat to, že jsme každý jiný. Jednak jsme individuálně každý jiný, ale jednak muži a ženy prostě mají fakt některé vlastnosti odlišné. Tak si to uvědomit, je o tom taky řada knížek. Máme všichni vlastně, jak tady jsme, máme podobné potřeby, no vlastně ty též potřeby, akorát se ty potřeby projevují v jinou dobu, s jinou silou a třeba máme různé strategie, jak je uspokojovat ty potřeby. No, tak to, když si tohle budeme s tím partnerem ujasňovat, tak se toho dorozumění můžeme dopracovat. No, ale jde o to, abychom se neobviňovali. Jo, ty to děláš tak, ty to děláš špatně, ty mě nerespektuješ, no to vyvolávám spoustu emocí. Ale můžu mluvit o mně, já se takhle cítím, já bych tohle potřeboval, já mám takovouhle představu. Mně by se líbilo, kdyby mohl jednou za týden jít s kamarádama si povykládat nebo hrát fotbal nebo něco. A ten druhý řekne, OK, já bych chtěl mít taky jeden večer si jednu pro sebe. No tak se můžeme domluvit. Třeba, já jsem si teď vymyslela. Dobre, ďakujeme pekne. Mám tu pekné konštatovanie a aj otázočku k tomu. Dobrý večer, píšem za svoju manželku, ktorá je práve s našim ročným synčekom a snažíme sa uplatňovať rady z vašej knižky v praxi a veľmi nás to teší. Manželka je učiteľka a chcela by sa spýtať, či zmenu pripúšťajú ku študentom, a či im ju má aj vysvetliť, teda či sa im má v škole priznať, že na nich skúša niečo nové, na čo boli doteraz, ako boli doteraz zvyknuté, iné, teda ako boli doteraz zvyknuté, nenapísala slovo iné. Či sa im má priznať k tomu, že na nich pácha takúto výchovnú metódu? Pokus. Můžem to nazvat, přiznat, já bych to asi tak nazval, že jako upřímnost, pravdivost. Že možná bych začal tak, že bych se zeptal těch studentů, když po nich něco chci, nebo když prostě mají plnit ty různé úkoly, co je jim příjemné, co jim není příjemné, co mají a nemají rádi. Jaké způsoby. Jo. Asi bych se dověděl, že nemají rádi vyhrožování, příkazy, zákazy a podobně. Někdy je potřeba jim to pomoct formulovat. No a pak bych dal najevo, že mě to opravdu zajímá, že teda bych to chtěl dělat jinak. Takže bychom se měli pobavit nejen o tom, jak ne, ale taky jak jo. No a pak je ta chvíle, kdy něco zkusím jinak, kdy třeba použiju popis. Takže ten student nemá domácí úkol a na místo zítra mi to doneseš, příkaz, nebo když to nedoneseš, tak máš pětku nebo poznámku, výhruška, tak použiju popis. Vidím, že nemáš domácí úkol. Tak co s tím uděláš? Jak mě přesvědčíš, že tohle učivo zvládáš?
Jo, to je ten prostor pro tu spoluúčasť, jak o něm byla zmínka. Tak. A to je něco jiného. A teďka toto dítě může, ten student může na to koukat, protože se s tím setkal poprvé, nebo tomu nemusí rozumět a já pak můžu říct, no, když jsme se bavili před týdnem, tak si říkal, že nemáš rád příkazy a ty výhrušky, tak já to zkouším jinak teďka. Jo? A to je to, to přiznání, to je ta pravdivost. A tohle to velmi urychlí proces změny, protože jinak můžou mít pocit druzí lidé, studenti, dospělí, děti, že na nich zkoušíme nějakou novou fintu. Zvlášť rafinovanou. Jo, protože to vypadá tak hezky. Ale oni si můžou říct, no to není jen tak. Na to co je za tím, hej? Víme o, víme o řadě učitelů, kteří opravdu vyložili ty karty. No a řekli děcka, já čtu takové knihy, nebo jsem si uvědomila, že některé věci můžou být jinak a že mi to vlastně nevyhovuje, tak jak to tady běží. A já bych chtěla, aby se něco změnilo a tak třeba už něco měli promyšlené. Chtěla bych, abychom se spolu domlouvali, ale já se to taky teprve učím. A jo, teďka dali nějaký prostor nebo zkoušeli s nima sestavit pravidla. A tak pojďme do toho spolu. No, tak, například. Myslíme, že pravdivost se prostě vyplácí. Jo, autenticita. Zdíti máte ještě nějakou otázku? Nech sa páči. Mikrofon poprosím. Mikrofon. Aha, nech sa páči. Ja by som ako rozumel, že tak, jak ste vraveli, že demokracia pri tvorbe pravidel je dôležitá. Hej, to znamená, že keď ich tvorím, hej, pričom niektoré pravidlá sú dané prírodou, zákonmi, takže o nich asi ťažko môžeme diskutovať, môžeme ich treba s tým deťom vysvetliť, ale nemôžeme sa dohodnúť, že keď má ísť spať o 8, že on by povedal, že ja chcem ísť o 11, tak môže mať 1000 argumentov, ale proste pôjde spať o tej 8. Hej. Ale niekde nejaké pravidlo, ja neviem, kedy si po obede bude robiť úlohy, možno sa dá dohodnúť. Ale druhá vec je, že keď sa takto s nimi dohodnem, teraz to plnenie tých pravidiel. Keď on napriek tomu, že si tie pravidlá takto vyrozprávame, dohodneme, tak proste, a ja nejdem. A ja si budem, jak tu na ten kolega hovoril, stavať dom, alebo čosi takého a kašlem na to, že niekde pred pol rokom som si dohodol nejaké pravidlá. Mne to tak prípada, že podobne treba aj vo firme, že mám 2 hodiny na nejakú poradu, dohodneme sa demokraticky, že porady budú v pondelok, lebo to všetkým vyhovuje, hej, budú trvať 2 hodiny, každý bude mať 5 minút, hej. A teraz ten jeden začne tam vyprávať 2 hodiny celú poradu a nedá ostatným priestor. Čo vtedy? Budem s ním tak, demokraticky diskutovať, že sme sa niekde o niečom dohodli a teraz to nie je pravda a on povie 1000 argumentov, kvôli čomu on teraz musí práve o tom rozprávať, že mne to prípada, že pri tej tvorbe tých pravidel demokracia bez problémov, ale pri tom plnení tých pravidel, dohodnutých všetkými stranami, proste nejaký taký hybrid demokraticko-autoritatívno-anarchistický by mal tiež svoj odvod. Tak jde o to, jak se tvoří ta pravidla, jsou i různé specifické metody, prostě aby se opravdu lidi zapojili, aby byly kroky, kdy se prostě opravdu ptáme, jestli je to jasné, kdy opakovaně mají možnost vyjádřit souhlas a tak dále, ale to teďka nechci, ta otázka. Je dobré zakomponovat do těch pravidel i jedno pravidlo, že se prostě občas dělá revize, jestli to stále ještě vyhovuje a on jak se ten systém vyvíjí, tak dokonce i neživé systémy se dělají se nějaké zpětné vazby a evaluace a zokonaluje se to. Že? A ta otázka byla, když se poruší pravidlo. Takže třeba máme po poradu a máme teda domluvu, že příspěvek může trvat nejvýš 5 minut. Když budete mluvit déle, tak můžu začít empatii, můžu říct, jako já vím, že toho máte ještě tolik na srdci. Ale máme dohodu, že každý máme 5 minut. Zakomponovat sankci, ještě popletu. Těmi sankcemi popřu tu demokracii. Jo, takže tak můžou si... Tak o tom se to tady bavíme. To jsou ty na místo sankcí ty přirozené a logické důsledky. No. Dívejte, kdybyste to byli vy teďka. Jo? Kdybych řekl, tak teda vypršelo vašich 5 minut, tak už buďte potichu. A jestli nebudete, tak 5 korun do kasičky. Jo?
Jo, třeba to bude fungovat, jo, ale prostě to už bude ta jiná motivace. To už bude prostě motivace ze strachu, aby člověk se necítil nějak strapněný a podobně. Jo. Ale my v podstatě jako nevíme o žádném lepším způsobu, než když se poruší nějaká pravidla, tak prostě řeknu, tak domluvili jsme se na tom a tom pravidlu, že každý máme 5 minut do diskuze. Zdá se mi, že to nějak nefunguje. Tak co navrhujete, jako, co byste potřebovali, aby se to pravidlo dalo dodržovat, anebo si můžeme dát jiné pravidlo. Třeba už to teďka potřebujeme to nějak jinak, tak pojďme se o tom pobavit. A zase další kolo. Tohle je demokracie. Ono i to hlasování a přehlasování menšiny většinou je taková docela kulhavá demokracie, protože co bude v dalším kroku, že ta menšina bude dělat té většině problémy, protože je neuspokojená, to se přece i v dějinách moc krát ukázalo. Takže fakt se vyplatí tak dlouho se domlouvat, až budou všichni spokojeni. Což vidíte, i v tom parlamentu oni přistupují k tomu hlasování a už se domluví dopředu, ale to teda neříkám, že tam je všechno ideálně, to ani náhodou. Jde o to, abychom si vyjasnili pojmy, že říkáte, že sankce musí být, ale možná je to o tom, že příklad nějaký, jo, že když to dítě vyleje čaj a utře to, tak to není sankce, to je logický důsledek. Jo. Když pracovník ve firmě vyrobí zmetek a potom by to měl napravit a třeba i tím, že tam zůstane déle nebo že prostě nahradí tu škodu, tak strašně záleží na té komunikaci. Jako já můžu říct, a za trest teďka máte po prémích, nebo za trest, jako za sankci, vám snížím plat o třetinu, anebo řeknu, přijdete, jako, že jste udělal zmetek, řeknu tak jako dík, fakt si toho moc vážím, že jste s tím přišel. No ale tak co teďka s tím uděláme? A čekám, že dáte návrh, jak to napravíme. A třeba se domluvíme, že se na tom budete finančně podílet, ale tohle není sankce. Ale pak to nebudete naštvaný na toho šéfa, to, protože ten tady určitě. To už je logický důsledek a dohoda. Takže to není o tom, že prostě ty věci, které se udělají špatně, máme nechat tak a má to nějak vyšumět. A když to sluhuje, nedodrží, čas běží a čas nie je neobmedzený, takže... Tak třeba ve firmě, zase pokusil bych se, ale krajní, přirozený nebo logický důsledek je, že prostě pak se možná někdo nehodí na tu práci, kterou dělá. Jo? Ale to zase je logický důsledek, tak jako když někdo páchá trestnou činnost, když někdo někoho zabije, znásilní, zavraždí, tak společnost se má právo se chránit, takže toho člověka izoluje. Ono se tomu říká trest odnětí svobody, ale teďka záleží, jak to celé proběhne, jakoby prostě celý ten proces, jak se tam komunikuje. No, ale tohle to je ten přirozený nebo logický důsledek natvrdo. Jo? A ono se to nazve trest a my pak máme zmatek, že prostě, jo, že pod slovem trest někdo má ty mocenské tresty, jo, podstata toho mocenského trestu je, že vy jste něco udělal a já teďka chci vám způsobit nějakou nepříjemnost. To je podstata trestu. Ale logický důsledek je, že nechci vám způsobit jako újmu, nepříjemnost, nechci se vám pomstit. Já prostě chci, abyste to napravil. A když nejste schopen to napravit, tak jednostranně podniknu nějaké kroky, abych vám znemožnil další nesprávné jednání. Ale tohle není sankce, to je v pořádku, to je takový, logický důsledek. To je takové opatření. Jo, když byste udělal víc těch zmetků, tak vás prostě budou muset znovu jako nechat proškolit v té práci nebo vás přesunout na jiné místo. Nebo kdyby někdo přetahoval ten čas na té poradě, tak se prostě domluvíme, že jo, kolik má kdo vstupu, nebo že už se mu to sečetlo a už prostě dneska nevystoupí. Nebo nám to pošle mailem. Nebo že dopředu se pošlou ty informace mailem, pak to nemusí vzít ten čas. Nebo písemné informace. Ještě bych rád doplnil, že prostě to, že někdo udělá zmetek a nepřizná se, to je taky důsledek nějaké výchovy. Plné sankcí. No. Jako je známo, že trestané děti lžou, jo, a kamuflují, jo, i ze zkušenosti podle výzkumu. Jo, nebo to, když někdo páchá trestnou činnost, tak taky je výsledkem nějaké výchovy. Možná to jsou prostě ty násilné činy, jsou zoufalé výkřiky lidí, kteří prostě nedostali empatii, porozumění, nemohli se realizovat a tohle je prostě jako tragický způsob, kterým říkají, tak si mě konečně všimněte. Jo? A tak mají teďka tu pozornost, ale už tu negativní, když teda nemohli mít předtím tu pozitivní. Dobré, děkujem pěkně. Děkujem. Další otázky bychom se dostali do takového nového prieniku.
čo sa tejto debaty týka, je to prienik rodič, starý rodič a dieťa. Budem citovať. Chcem sa opýtať Kopřivovcov, dvojbodka. Nechcú napísať k tomu aj knihu, budem to čítať tak, ako to je, hej, kde nám vysvetlia, ako to máme vysvetliť našim rodičom, starým rodičom nášho syna, aby zmenili komunikáciu k nemu. Keďže sa stretávame u nich s otázkami typu a my sme vás zle vychovali a náš pocit, že sme ti, a máš pocit, že sme ti chceli zle, poradíte nám, prosím vás, ako našich 60-ročných rodičov pochopiť a zároveň im citlivo vysvetliť, o čo nám ide pri výchove nášho dieťaťa. Ďakujem. To je opäť jedna taková typická otázka a zdroj takových ako fakt citových všelijakých frustrácií. Tak, jak s tým partnerem ste o tom mluvili, tak i s těmi rodiči. Oni, pro ně to může být i nepochopitelné a i kdyby jsme jim to vysvětlili, tak bude třeba těžké, aby to dělali, prostě to v dlouhou dobu to dělali nějakým způsobem, bylo by to těžké. Ale to, že citlivě určitě a to, že tak, jak to tady citujete, víte, oni to někdy ani neřeknou, co pak my jsme vás špatně vychovali, ale třeba si to myslí, nebo jsou i jako třeba zlobí se, jsou útoční, jako jaký školení, jako co se potřebuješ ještě učit vždyť a tak dál. A tohle ukazuje, že v nich to je, že nějaký ten, ta nejistota nebo pocit viny nebo takhle. My bychom určitě, bylo by poctivé jim přece poděkovat. Prostě to dělali nejlíp, jak uměli. To je jisté, přece nikdo nedělá hůř, než umí. Jo? Měli plno práce a třeba nepohodlí, aby nás přivedli na svět a vychovali. Takže je spravedlivé tu vděčnost jim i slovy projevit. A jak jim to pak říct, co chceme dosáhnout, no tak asi v té knižce moře argumentů, to se dá použít. Ale nepříliš je zahlcovat, to bych nedoporučovala. Takže další knihu o tom písat nebudete. No, myslím, že to je starých rodičů specifickou knihu. To je téma, ale ty dovednosti jsou pořád no. tyhle, jo, že vlastně to, co říkala Táňa, každý jsme dělali to nejlepší, co jsme uměli. I naši rodiče nás vychovali tak nejlíp, jak uměli. Kdyby to uměli jinak, dělali by to jinak. Jo? Jako nikdo nechtěl ubližovat. Jo? To by musel být opravdu nějaký krutý psychopat, který má touhu druhým ubližovat, ale to není ten případ. Jo? A vlastně to, co říkala Táňa, aspoň v duchu, poděkovat těm rodičům, že nás přivedli na svět a že nás vychovali tak, jak uměli. Ale pomáhá jim to říct nahlas, protože jim pomůžeme zbavit se takových pocitů viny, které se tam vtírají, když vidí, že my to děláme jinak, tak ono je napadne to, o čem mluvila Táňa. A často to neřeknou nahlas. A až když jakoby osvobodíme od těch pocitů viny, že jim prostě dáme najevo, že je máme rádi a že berem takový, jací jsou, to je nepodmíněná láska. Jo, to mluví se o nepodmíněné lásce k dětem, ale to platí i v partnerském vztahu, i vůči těm babičkám. Babičko, já tě mám rád takovou, jaká jsi, když mým dětem dáváš příkazy. Ty jsi v pořádku, ty příkazy ne, ale ty jsi OK, tebe mám rád. A když prostě navážem to spojení, když ten druhý nemá pocit, že se musí nějak vymezovat proti mě a bránit, jo, tak pak bude možná ochoten něco slyšet. A třeba nebude schopen to změnit, protože máme svoje limity. Ale pro děti má smysl, aby měli dědečka a babičku. Protože to je prostě z psychologického hlediska jako důležité vnímat, že od někud jsem přišel a někam směřuju. Tak teďka jde o to, jako na kolik tam se všechny tyhle věci melou, že jako my osobně, i když babičky naše dávali příkazy a pokyny a dávali dětem odměny, tak jsme s nima o tom mluvili, že to my děláme jinak, ale k babičkám a k dědečkům jsme je posílali, protože jsme přesvědčeni, že když to jde, tak by dítě mělo prostě mít ty prarodiče. A i když to teda ty děti s nima neměli snadné, tak do dneška za nima jezdí sami od sebe. Jo? A pak si všimli, že jsme to dělali jinak, že naše děti přežili, že prostě mají povědomí hranic, že mají jasné morální normy, že prostě nějak jako neujeli na šikmou plochu a tak prostě teďka tatínek můj má 92 let a prostě dává najevo, že jako, že jo, že vidí, že na tom něco je, že sice nás vychoval jinak, ale jako říká, jo, OK, jako
dává to smysl. Protože ale to já vidí. Jsem na Klárově slova odpověděl, já jsem se na svět nepýtal. To je problém. To už je filozofická otázka. No, a tam by se dal. A poprosím další otázku. Mi se páči. Tak tam vlíhne z dvě ruce. Spomínali ste motiváciu a vonkajšiu a vnútornú a ja by som sa chcela spýtať, ako možno u dieťaťa dosiahnuť alebo vybudovať tú vnútornú motiváciu alebo ako ju možno znovu nadobudnúť už u dieťaťa, ktoré má návyk na tú vonkajšiu. Ďakujem. Ano, znovu ji oživit. Jak to tedy je s tou vnitřní motivací třeba k tomu učení? Asi jsme to už tady nastínili. Myslím si, že s náma budete v tom souhlasit, že ona je vlastně vrozená, takže ono by stačilo ji podporovat. Jo? Ale když už se zdeformuje, tak je fakt celé nesnadné ji udržet a znovu oživit a tak dál. My jsme s dětma... No takhle, my jsme nedávali příliš mnoho důrazu na nějaké známky, ať dobré nebo méně dobré. My jsme se zajímali o to, co umí, co se učí, co je zajímá, jak jim to se dobře dělá. Jo, pomáhali jsme jim, aby si to propojovali s tím reálným životem a tam nacházeli smysl toho, že proč se to učí. Takže tu smysluplnost posilovat, to nám dalo moře práce. Jo, třeba říkali, no co se budu učit anglicky, to už bylo teda hodně dávno, že to nebudu potřeba. Tak když se v našem malém městě vyskytl někdo, kdo mluvil anglicky, tak jsme se snažili kontaktovat a nějak s ním zavést hovor, aby ty děti viděli, že se to hodí. Jo, je to reálný příklad, ale že to hodně starý příklad. No a podporovali jsme třeba v té škole, no tam to bylo těžké, ale snažila jsem se třeba, aby aspoň v některém oboru třeba něčeho, nějakého jejich zájmu, nějakého hobby, mohli dělat naplno. V té škole třeba už nechtěli dělat naplno, protože to bylo fakt pokřiveno. Jo, ale třeba něco, co je bavilo, tak třeba chodili tancovat nebo na něco hrát a tam dělali naplno a my jsme to fakt podporovali. Jestli se tím budou živit, to já nevím, ale i kdyby ne, důležitý je, že poznali, co to je dělat naplno. No, tak asi. To je jeden moment. Ty budeš tu něco dodat asi. Takže asi ta klíčová je ta smysluplnost. Jo, jako ptáte se, jak znovu nastartovat tu vnitřní motivaci, která je vrozená, tak ona někdy tak usne. Nedá se naštěstí zlikvidovat. Když je vrozená, tak tam prostě pořád je. Jo? Ale někdy usne jak šipková růženka. No a tak prostě smysluplnost přibírat ke spoluúčasti. Jako jo, to znamená jít se třeba ve škole, jít se prostě někam podívat do reálného života. Jo, že, a ptát se dětí, kam by se chtěli podívat. Nechat je, aby to spolu zorganizovali. Prostě nějak, aby třeba někdo domluvil, že se půjdeme podívat na farmu, aby viděli, jak to tam je. Tak prostě čím víc budou aktivní při svém učení, tak tím větší šance, že to budou dělat z vnitřní motivace, že se to třeba znovu nastartuje. Taky jsme, ono každý má své způsoby, jak se učí. Jo? Někdo je třeba ten slovní typ, ale někdo, čili knihy mu nedělají problémy, ale někdo je pohybový typ a je to pro něj zoufale sedět nad knihama. Tak měli jsme děti takové i takové, tak tam, kde potřebovali víc pohybu, tak jsme třeba jim pomáhali hledat školu, kde ho měli, kde si to mohli víc prohopsat, nebo aspoň paralelně s tím učením z knih měli třeba tánec a divadlo a takovýhle věci. Jo, že takovýmhle způsobem jsme jim pomáhali, aby se jim to učení neotrávilo. A ne, to není jenom učení, to je dělání všelakých důležitých věcí, jako je třeba i to uklízení, péče o sebe, vztah k práci a tak. Stačí tak? Akými způsoby, dám nadvezující otázku, akými způsoby motivovat dieťa k učení v škole, ako škola nemotivuje dostatočne? To je vlastne o tom, co sme teď povídali. No. Učíme sa pořád, nejenom ve škole. No. Víte, když bychom si vzali šestileté dítě, co sa naučilo za 6 let svého života, aniž chodilo do školy. Jo, z toho vidíme, že děti sa opravdu učí, že nepotřebují školu pro to, aby sa učili. A šestileté děti, těší sa do školy?
Ako ktoré, no. Ako ktoré, ale pokud nejsou nějak ovlivnění zase zvenku, prostě od sourozenců, nebo pokud je někdo nestraší tou školou, tak se těší. Jo, takže to je doklad té vnitřní motivace. Akorát, že teďka přijdou do nějakého systému, který může být různý, že? No, ale ten tradiční systém prostě je plný pokynů, zákazů, příkazů a teďka prostě ty děti tak jako připravené pro učení naráží na tohleto. Představte si, kdyby se to dítě mělo učit tím klasickým systémem chodit třeba. Jo? Takže by řekl, tak děti, postavte se tady na čáru. Ještě nikam nechoďte, pěkně stůjte, až vám řeknu, zvednete levou nohu a uděláte krok. Jo? Já vím, že to přeháním, ale to dítě by se takhle nenaučilo chodit. Jo? Tak, no ale teďka přijde do školy a prostě do jisté míry se s tímhletím tam setká. Jo? Tak prostě pak to narazí prostě na to, jak přirozeně se učí mozek a co potřebuje. No. A tak pak prostě se jedna část dětí nudí, druhá část dětí je ve stresu, no a proto prostě vymysleli ty minulé generace systém vnější motivace, aby to trošku udrželi, ale prostě kvalita by mohla být lepší. No, záleží v jaké fázi to je, ale pokud to dítě z té školy otrávené, bojí se tam chodit, nechce tam chodit, nebo už začíná mít i somatické potíže, tak to je už víc než nejvyšší čas hledat jinou školu minimálně, nebo jiného učitele, nebo no, je to zateklý. Jsme Češi, Slováci součástí vlastně stejného kusu země, takže za Rakouska, Uherska, když Marie Terezie zavedla povinnou školní docházku, tak jeden, to bylo na konci 18. století, tak jeden cíl té školy, oficiální cíl, byl vychovávat poslušné poddané. To ještě propojuju s tím tématem poslušnosti. To byl legitimní cíl, opravdu. A ty nástroje byly prostě jako zvolené podle toho cíle. A teďka my už dáváme jiné cíle. Ale doufám. Tak nějak nechtěně prostě používáme pořád ty stejné nástroje, takže pak ty cíle, které si teďka dáváme, vlastně neplníme nebo jen částečně. Ďakujem. Ja sa ospravedlňujem, ale niektorý ten rukopis sa mi strašne zle číta, preto sa tu občas zajakávam. Tuto je maličké a aj dosť tak zložité na čítanie, skúsim, hej. Podľa môjho názoru je poslušnosť istý druh rešpektu. Myslíte si, že treba poslušnosť úplne zavrhnúť? Kde je miera poslušnosti? Dá sa vôbec určiť? Žiak dostane úlohu od učiteľa, ktorý je pre neho autoritou. V zátvorke zmysle vážim si, rád ho posluchne. Ktorý je pre neho autoritou v zmysle báť sa? Vzťah k úlohe, ako k nej pristúpi a... No, neprečítam to. Tam je asi niekedy sa rešpekt a autorita a... Táto poslušnosť dávajú do takej synonymickej roviny, podľa mňa, niekedy. Vnitřní motivace a tak, jak by to mělo být, je, že když jako dítě dostanu úkol, tak bych měl chtít ho udělat. A úkolem učitele je, aby mě přesvědčil, že to má smysl, aby mi nabídl ten smysl, abychom se o tom pobavili. A ta druhá možnost je, že si řeknu, že to musím udělat a když to neudělám, tak dopadnou nějaké sankce. Jo, takže dostanu úkol a respektující komunikace je, že třeba mu nerozumím. Takže se mě učitel zeptá, Pavle, rozumíme si? A já řeknu třeba, ne, já nevím, proč to mám dělat. Tak budeme hledat, kde v životě se tahle věc vyskytuje, abych viděl, k čemu je dobrá. Budem hledat tu smysluplnost. Jo? Já vím, že tohle není snadné, ale prostě nevíme o žádné lepší cestě. A když si nedáme ten čas na tohle, tak prostě pak nastoupí ta vnější motivace, že udělej to, když to neuděláš. Když to uděláš, dostaneš odměnu, když to neuděláš, dostaneš trest. Čili mou smysluplností nebude ten skutečný smysl, ale mým smyslem bude získat odměnu a vyhnout se nepříjemnosti. Jo, to je ten rozdíl. Domácí úkoly, to je kapitola. Známe školu, která už nedává domácí úkoly, ale jenom úkoly. A ti učitelé jsou odpoledne ve škole, dělají si přípravy a ty děti tam můžou být taky a můžou si dělat ty úkoly a když potřebují se poradit, tak se poradí.
jsou tam počítače, když potřebují jít na ten počítač. Ale někdo to prostě moc neřeší a udělá si to třeba doma ráno, to na smoli, nebo i dokonce o přestávce ve škole. Jediná podmínka je, že to prostě má udělat, pokud možno on sám, aby věděl, jak na tom je. Jo? I takhle se to dá. Ale nemusí dokonce dělat sami. Některé můžou dělat společně, si připravují rozhovory do jazyku a tak dále. Může to být různý. Jo? Já bych řekla, že škola přesouvá mnoho práce na ty rodiče, který se pak doma moří s dětmi, s těmi úkoly, kterým nerozumí ani jeden, ani druhý. Jako tohle jsme si nenechali naložit. To je další téma. Jsou země, které nedávají domácí úkoly, nebo když tak jsou dobrovolné, nebo jsou nějaké takové jako zajímavé, jo? Třeba zeptat se dědečka, jaké to bylo za druhé světové války, jo? Takové jako prostě ne dělit 20 příkladů. Investigativní se říká. Tak. A protože vlastně ty země zjistily, že školní úspěšnost dětí, pokud se hodně bazíruje na domácích úkolech, pak je hodně odvislá od toho, z jaké rodiny přichází. A děti, které mají jakoby štěstí na rodinu, že jim pomůže ty úkoly dělat, tak mají lepší prospěch než děti, které mají smůlu na rodinu. No a vzniká diskriminace. Že vlastně to nejsou rovné šance. Tak. Jsou krajiny, kde dávají úlohy 2 týdny dopředu, jako u nás. Já žiju po Francusku, tam je to ještě horší. Velké nároky naozaj. Na malé děti, když se vyročí, moje otázka, Se omlouváme, že možná jako nedotahujeme všechny ty otázky. Potřebovali bychom víc času a víc interakce, abychom si některé věci vyzkoušeli a zažili. Takže aspoň no, to je vlastně moje otázka, prepáčte, nadvezuje na ty vysoké nároky v škole? Vysoké nároky v škole, vlastně, které, keď sa dieťa vrátí domov o 6. večer zo školy vo Francúzsku, tak musí si urobiť úlohy, musí proste si pripravať celý ten program na budúci deň, musí sa napapať a tak ďalej, musí si trošku oddychnúť, to sa nedá zvládnuť. Takže vlastne moja otázka bola, ktorú som vám podala, že ja mám veľmi, veľmi vysoké nároky na moju dceru, je to fakt, má 10 rokov, ale keď sa vráti domov zo školy, hneď ako sa vráti, ona si ani nemôže sadnúť, ona hneď ide do izby, hneď sa začne učiť a proste ja za ňou prídem a je to ako vojak, hej? Že inak sa to nedá, lebo to všetko nestihneme. A je fakt, že keď ona to neurobí, ako ja chcem, som veľmi autoritatívna na ňu, veľmi na ňu kričím. Nie je to dobré, ja to viem. Každý to vie. Takže ako to všetko zorganizovať, ako to urobiť, aby sa to mohlo urobiť bez hnevu, aj bez tých vnútorných ťažkostí, čo my máme a niekedy si ich vylievame na deťoch. A proste ako to zvládnuť, hej, tento stres a vlastne ten hnev, aby na to dieťa sa nekričalo, keď neurobí tak, ako chceme. Ako to prijať? Víte, jestli je přetěžuje škola a my se ještě připojíme na její stranu, tak riskujeme, že si pokazíme vztah s tím dítětem, ačkoliv vy jste si ty úkoly nevymyslela. No a navíše, vlastně... Ten závěr z toho všetko je to, že keď já kričím na ňu a mám ty vysoké nároky, jsem rozvedená, žijím s ňou sama, otecko je ten dobrý, já jsem ta zlá, takže ona vlastně si myslí, že ju nemám rada. Takže kričíš na mě, nemáš ma rada. Ale to nie je pravda, že? Já chcem, aby prostě ale to pracovala. O tom taky byla už zmínka. My je máme rádi, ale způsoby, jak s nima jednáme, nejsou třeba ty lásky plné. Jo? Je to ten tlak, křik, příkazy, kritika, sankce a tak dále. Jo? A přitom to nejspíš ani takhle nechcete. Chcete jenom prostě sama před sebou obstát. Jo? A ona může pak začít ale unikat. Minimálně bude tatínek ten lepší, ale pak budou kamarádi a tak dál, no nevím, jo. Ale kde bude její dětství a kde bude váš stav, takže co je důležitý? Nevím, šla bych třeba, mluvila bych i s učitelem, učitelkou. Není jednoduchá odpověď, ale tak obecně, že takový psychologický základ osobnosti je dobrá sebeúcta. Dobrá sebeúcta znamená mít se rád, přijímat se jako hodnotný člověk, i když jsem zrovna něco nezvládl, třeba naboural auto nebo ve škole nějak neuspěl. A tohle to je prostě dobrá ochrana potom proti různým těm náročným situacím v životě. No a vlastně to, že si děti vytvoří dobrou sebeúctu, tak to je hodně odvislé od toho, jak se k ním chová to nejbližší okolí. Jo, to je ta nepodmíněná láska. No, když vlastně teďka říkáte, že ona vás jako za to nemá ráda, možná jsou to silná slova, já nemyslím si, že to je. Nemáš ma ráda, lebo já jej hovorím, že si k ničomu, neurobila si to tak, jako to treba, to se mi nepáčí, nedosiahneš nič v živote. Tak, je to hrozné, ale já to tak hovorím. Jste seba kritická?
No, ale ne seba, nikritická. Jenom budu, ale ona hovorí. Jo, a ono se pak může stát, já teďka budu pokračovat, že ona pak sebe nebude mít ráda. A to je... A to si ponese do života. To si ponese do života a prostě tohle se promítne do partnerského vztahu, do výchovy vlastních dětí, do práce a tak dále. Teďka prostě je ta otázka, je to ta volba, co teda je důležitější. Jako aby člověk odešel do života prostě s tím pocitem, že jsem správně tady na světě a že jako třeba plno věci neumím, ale chci se naučit, prostě jsem otevřený. A nebo jestli odejdu do života s pocitem, že jsem vlastně celý špatně. Vsadím se, že chcete, aby byla v životě úspěšná, jo, ale říkáte jí, něčeho nedosáhneš, když seš k ničemu. Jo, vidíte, že my někdy říkáme věci, které vůbec nechceme. Tak aspoň řekněme to, co si přejeme. Já ti moc přeju, abys byla v životě úspěšná. Víte, ale ten tlak té společnosti, že úspěch bude, když budeme dřít jak koně, budeme taky šťastní, prosím vás. Mě napadá k tomu. Já myslím, prostě, že chcete, aby vaše děti byly i šťastné. Jo, oddělit, prostě, ono to nejde úplně, ale jako by ten váš vztah, prostě tam by měla mít jistotu, že ji máte ráda, že tam to je OK. Oddělit toho té školy. A asi se o tom pobavit, jako jo, mě napadá, kdybych byl vy, tak bych prostě za ní přišel, řekl, víš, jako já bych se chtěl o tom pobavit, jako jo, ono těch nároků je strašně moc, já tě pak za to prostě buzeruju, už jsem slyšel, že jsi říkala, že mě nemáš ráda, ale jako já to takhle nechci, ale úplně prostě nevím, jak z toho, protože tu školu nezměníme, jo, já ti moc přeju, aby jsi byla úspěšná, ale taky ti přeju, aby jsi byla šťastná, abych si moc přála, aby jsi mě měla ráda a já tebe mám moc ráda. Tak jak to uděláme, jak ti třeba mám připomínat ty úkoly, aby jsi neměla pocit, že tě buzeruju? Nebo jak ti mám pomoct? Abyste přesto, vy nemůžete změnit prostě plno věcí, ale můžete změnit svoji komunikaci, tak aby prostě pak se domů těšila, aby prostě jako věděla, že prostě máma je ta, jako ta osoba, když vlastně s tatínkem to, jak jste popsala, ke které může přijít kdykoliv. Jako jo. Domov je místo, kde mě nikdo nesoudí. Kdyby se jí něco nedařilo, tak aby se nebála přijít, vždyť to jako opravdu je docela nebezpečný scénář. Tak. Mám o tom hovorím. Děkujem za upřímnost. Já si myslím, držíme palce. Já si myslím, že je velmi důležité, že si to sama uvědomujete a že chcete něco s tím urobiť. To je velmi významné. Víte, ono se to v životě těch dětí všelijak střídá. Měli jsme děti různě nadané, různě úspěšné. Někdy to s tím prospěchem vypadalo dost zoufale. Se vztahem ke škole taky jsme si říkali, co z toho bude, ale jim jsme to teda neříkali. Je jsme podporovali, když to všelijak se kutálelo. A můžu vám říct, že se to pak třeba změní. Jo, tak konečně jsou z té školy venku a ukážou se, že jsou schopní, zodpovědní, že se dokážou postarat o sebe, o partnera, dokážou prostě se namotivovat, najít si, co je bude zajímat v tom životě. Jo. To vám teda všem přejeme. Můžeme další otázku? Ano. V tomto ma napadlo. V podstatě taký prieskum, nevím, či všetci budou odpovedať, alebo možno na vás, že či, aké jsou důležité známky dětí? Či sa snažiť, možno, že tu mám pocit, že mamička chce, aby mala dcera samé jednotky, aby všetko zvládala perfektne. Ja som bol skôr toho názoru, že v podstate na tých známkach nezáleží, je to niečo nesprávne, čo nám ten systém dal nejak do hlavy. A možno skôr podporovať to, že v niečom má jednotky a v niečom môže mať aj štvorky, a napriek tomu bude v tom živote šťastné. No ale nezoberú tam do školy, kde chce ísť, to je ako podmienka. Tak ju zoberú inde. A možno bude šťastnější, jako když bude v té škole, kde zoberu iba jednotka. Tak možno názor vás, víte, to vašimi děťmi. Dejme těm dětem prostor, aby se víc rozhodovali. Tak je tam třeba nepřijmout. No tak se pokusí za 2 roky na jinou školu. Oni někdy ty důsledky je poučí mnohem líp, než strašně moc vynaložené vaší energie a vašeho zoufalství, ale i jejich zoufalství. Ty známky jsou kolikrát dílem náhody, to jste přece všichni zažili. Všichni jste chodili do té školy, no ne? Jo, jako fakt vím, že dcera se drtila do nějaké jako už zkoušky na střední, 20 otázek a už bylo strašně pozdě. Říkám, prosím tě, už na to vybodni, už 17 měla, říkám, vybodni se na to, nějak to dopadne. No nebylo, celá písemka z těch 3 otázek, který se naučila, no tak co, no. Tak měla jednou kouli, no a co, měli moc krát kouli a svět se nezbořil.
potřebujeme, když se učíme děti nebo dospělí, zpětnou vazbu. Bez ní není žádné učení. Jo? A teďka jde o to, jestli ta známka, zase mohli bychom se o tom pobavit, jako jestli je nějak součástí té celkové zpětné vazby, anebo jestli ta známka prostě může být dalším mocenským nástrojem v rukou učitele, který slouží prostě jako vazba nebo trest, anebo jako odměna. Jo? Takže ta známka taky, ona se tak může posunout k jednomu nebo k druhému, ale... Je to nástroj a záleží na použití. Když jsem byl v Dánsku a v Norsku, tak tam jsem viděl, že se můžou děti učit bez známek. A to nejenom v nějaké alternativní škole, ale ve všech školách. První známky dostávali na konci 7. třídy. Prostě proto, aby si zvykli, že pak na těch středních školách ty známky budou a že bude nějaké výběrové řízení. To, co říkáte, že by se pak nedostali, tak aby se prostě připravili na nějaký systém, který je pak čeká, protože nemůžou všichni studovat na výšce. Jo? Ale prostě 6,5 roku se učili bez známek. A naučili. A naučili. A jak známo, tak skandinávské děti mají velmi dobré vzdělávací výsledky, ale mají i velmi dobrý postoj ke škole. Jo, že se zkoumá nejenom, jak se uplatní, ale i ten postoj. A naše děti, jako, jak v čem, ale prostě jsou, řekněme, průměrné. Jo, v něčem pod, ale jakoby postoj našich dětí ke škole patří k těm horším, co se týká srovnání. Jakože naše děti sice se naučí, ale říkají, že nenávidí školu. Asi tak. Jo? Teda ne konkrétně naše děti, ale nebo, tak děti u nás. Jo? Nebo prostě, to je možná silné slovo, ale jako nemají úplně pozitivní vztah ke škole. A tohle je jako hodně důležité, protože ten vztah může někomu zabránit v dalším vzdělávání. A přitom dneska je nutný se vzdělávat celý život. No, představte si, že jsem dítě, které nenávidí školu a mám se celoživotně vzdělávat. A nesnáším učení. Tak se budu bránit tomu učení. Jo? Takže úkolem školy mimo jiné je prostě, aby jako děti měly postoj k učení, že to je jako nejen užitečné, ale i příjemné. Myslím, že Montessori škola tiež nedala známky. To potřeba. Tam jsou všechny ty důležité principy, jo? Že tam je vysoká ta smysluplnost toho, co dělají, oni vědí proč, mají tam spoustu výběru, ale jsou tam taky nějaká pravidla společně ustanovena, jo? A mají tam spoustu spolupráce a okamžitou zpětnou vazbu, takže se upevňuje to, co ano, ale taky dělají různé věci a vidí, že takhle to nefunguje, nebo že se nedoberou dobrého výsledku. A funguje učení a nepotřebují známky a nepotřebují takový tlak. U nás sú známky od 0 do 20 nejakom na Slovensku, tam sú také, a v škole sa hrajú viac. Že to také voľné, ale je toho veľa. Ja mám ešte dve otázočky. Poprosím od vás, či ešte nejaké sú. Ja som mala veľmi podobných rodičov, ako ste vy. A začala som utekať z domu. Keď som dostala zlú známku, bala som sa prísť domov, lebo som vedela, čo bude. Že mamina bude z toho nešťastná a bude na mňa kričať a bude mať problémy. Tak som začala utekať z domu. Potom som dostala trojku a neprídem domov, lebo ja sa bojím. A moji rodičia časom pochopili, keď som sa nevrátila deň, dva, volali na políciu, kde som, čo som. A zistili, že to bolo len kvôli tej jednej známke. A časom pochopili teda, že asi známky nebudú všetko, že sú veci, v ktorých som dobrá a sú veci, v ktorých som zlá a oni s tým nič nespravia. Aj keby akokoľvek ktoré, proste sú veci, ktoré mi nejdu. A asi by som u svojich detí nikdy neprikladal dôležitosť na niečo, čo proste nejde. Či to nejde, ak ti to nejde, ako ti s tým môžem pomôcť. A ak ti s tým pomôcť nemôžem, tak či ti s tým môže pomôcť niekto iný. Začala som chodiť na doučovania, aj tak som mala z angličtiny 4, ale nebol z toho doma taký problém. Rodičia časom pochopili, že toto mi proste nepôjde a nebudem v tom dobrá. A aj tak ma bez problémov zobrali na vysokú školu a som, kde som, a som s tým spokojná. To je veľmi dobré, ona neujde, lebo ja chodím pre ňu autom. Takže... Neverili by ste, že všetko dieťa schopné spraviť. Ďakujeme veľmi pekne. Děkujem. A hned tady máme interaktivitu. Teď vidíte, proč my dáváme přednost interakčním seminářům před nějakýma přednáškama. Ještě dvě.
je obdobie vzdoru dôsledok mocenského prístupu, alebo je to prirodzená súčasť vývoja osobnosti? Taky už jsme vlastně o tom mluvili. Taky dobrá otázka, děkuji. My jsme si to pak přejmenovali, jako nějaké takové období je, ale my jsme mu říkali období sebeuvědomování, rozšiřování hranic, testování svých možností, ale když už jsme pak komunikovali jinak, tak už jak, tam nebyl ten vzdor. Prostě vzdor je proti něčemu, ale když jsme začali používat jiné způsoby než ty mocenské, tak jsme se už většinou domluvili. Jo, takže prostě v těch určitých obdobích, v roce, ve třech letech, v pubertě a tak dále, jak se o tom mluví, prostě nějaká taková touha ty hranice rozšířit a teďka prostě zkusit své možnosti, to je přirozené, to je vývojové. Ale jestli to půjde do vzdoru, nebo jestli se domluvíme, to už je hodně v našich rukou. Dobře, děkujeme. Tresty. Mě trestali a teda já trestám. Napríklad po zadku. Iný model nepoznám. Veľmi ma to potom bolí, mrzí, veľakrát až rozplače. Ako to môžem dostať z hlavy von? Pretože keď situácia nastane, vždy konám takto skratovo. Ďakujem. To sú emoce. Jo, tam je hodne tých emocí. Na tom se taky dá pracovat, ale fakt tresty jsou docela těžké téma. V tom my teda děláme na našich seminářích, pracujeme s těmi postoji tak, že to je tak trošičku taková sebeterapie, protože právě ti, kteří těmi tresty trpěli, tak si to potřebují vyčistit. My dají tam hodně těch emocí. A taky si potřebujeme ty věci odpustit, víte, protože prostě když takhle sama trpí, tak je jasné, že jí to mrzí. Tak to je jedna věc. A druhá věc je naučit se, jak jinak. No. I odpustit těm, kteří kdysi nám to dělali, protože oni to taky neuměli jinak. Prostě dělali, co uměli. Věřili, že to funguje. Není to snadné, že to teďka se řekne jedním slovem, ale vůbec to není snadné, ale odpustit sobě taky, když to děláme. Jo, jako nevyčítat si. A tak prakticky, tak když nám to ujede, tak taky jsme to neuměli jinak, tak ale... Už jsme dokázali třeba i za tím dítětem, které jsme potrestali, a říct mu, víš, jako, ale já bych nechtěl, aby to zůstalo takhle. No, tak já jsem byl naštvaný, tak ta ruka byla rychlejší, ale vím, že to nebylo to nejlepší řešení. Jo? Je to, a můžu říct, dokonce omlouvám se, nebo pro někoho je těžké se omlouvat, tak aspoň tím, že to řekne takhle, tím sebevyjádřením, nebo dá empatii, jako no já vím, že ti to moc nepomohlo. Ty si možná měla svoje důvody a vlastně si ani neřekla, tak já bych si je teďka rád poslechl. No. Jo, je to zase ta komunikace, kterou jsme se snažili tady ukázat, která prostě pomůže to otevřít a naštěstí máme ty opravné šance. Jo, že mockrát nám to ještě ujede, ale můžeme přijít po druhé, po třetí. No. A u těch vlastních emocí je to, že se o nich učíme mluvit. Usuduje, že jste ty dáni za hrdelné tresty. Jaké? Za hrdelné tresty. A za trest smrti. No, to bychom asi nechtěli do tohohle zacházet. No, to, jako víte, kdo má právo tohle udělat? Tu poslední otázku vnímám vlastně v kontextu tam toho, té kresbičky hore, v tom hornom, té červené, hej, mě trestali... A teraz ja trestám. Hej. Sú však aj opačné prípady, kedy vlastne matky boli ako dievčatka trestané a zapovedali sa, že nikdy svoje deti byť nebudú. Hej. A ako by ste nám vysvetlili, že vlastne ako sa to v tej mysli tých ľudí objavuje, hej, že ja napríklad mňa byli a ja budem byť svoje dieťa. Mňa tiež byli, ale ja v žiadnom prípade svoje dieťa byť nebudem. Že kde sa to rodí, alebo ako sa to deje? Mňa nebyli a ja budem byť. No, to je ten tretí prípad. A ten tak dokud ve společnosti bude tohle převažovat jako přijatelný způsob, jak nastavovat hranice, no tak to může být dokonce i tak, jak říkáte, že mě nebyli a přesto to budu dělat, když si nebudu vědět jiné rady. Je to v genetice, alebo je to v myšlení, alebo je to... myšlení a je to v nezvládání vlastních emocí, jo?
A jako je to, že už o tom ani nepřemýšlíme, že někdo vám řekne, prostě tresty jsou součástí výchovy a tečka. Jo, ale jako myslíme si, že to tak není. No. Že to může být jinak. No, tak jsme to vyzkoušeli a známe řadu lidí, kteří to dělají, i když jsou to lidi temperamentní a s těma emocema válčí. Jo, ale jde to bez toho. Dobré. Takže to byla posledná otázka a předtím ještě jako se rozlačím a poděkujem. Tak by som možno aj vás bude zaujímať, ako máme ďalšiu tému v nadácii Polis, takže prečítam ďalšiu tému. Neurochirurgická liečba ochorení mozgu v 21. storočí. O ochoreniach mozgu, preventívnych a liečebných operačných neurochirurgických výkonoch, najnovších objavoch v liečbe i prevencii, o mozgových centrách a ich lokalizácii, ale aj o eticky najkomplikovanejších rozhodnutiach budú rozprávať súčasný a bývalý prednosta chýrnej neurochirurgickej kliniky Brno-Bohunice, profesori neurochirurgie, otec a syn Vladimír Smrčka a Martin Smrčka a náš primár neurochirurgického oddelenia v Žiline, pán doktor Peter Bačinský. Moderovať bude pani Ľuba Lesná. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za všetky vaše múdrosti, za všetko, čo ste nám odovzdali. Dúfam, že nie ste tu posledný krát, že možno, že časom prídete znova, že sa stretnete s ďalšími ľuďmi, ktorí si osvoja tieto výchovné metódy a zase nás obohatia niečím aj oni. Ďakujem vám. Ďakujem. My děkujeme za pozvání a všem přejeme, aby se vám dařilo ten respekt ve vašich životech víc zažívat i víc dávat a abyste hledali cesty, jak na to. A aby to bylo příjemné a zábavné, aby to nebyla dřina. Mějte se pěkně.